Ja som sa narodil tady v Brne, tu Žanek, 25. února 1923. No, po absolvovaní školy, pěti obecných a čtyř měšťanek, jsem si šel učit soustružníkem, že to jsem se nedoučil, a 27. prosince 1939 s kamarádem jsme odešli za hranice. A odešli jsme prostě směrem na Slovensko. Tak napřed jsme vzali v Hodoníně, pak nás z Hodonína převezli na ty Kopaniny, tam nás převedli do Trenčína, z Trenčína jsme jeli do Bratislavy, pak kamarád říkal, že budeme přecházet u Petržálky. No samozřejmě jsme šli k Petržálce, říkal, tady jsou vojáci, ty nás hned zavřou, jak tam vkročíme. A tak jsem prostě špekuloval v hlavě, kde jsou zabrané slovenské hranice, a myslel jsem si, že Trnava je ještě na Slovensku. Tak jsem se šel zeptat, co stojí lístek do Trnavy. A oni řekli 50 korun. Tak prostě jsme koupili lístky do té Trnavy dva. A teď jsme se ptali prostě lidi, kdy jede vlak do Trnavy. Oni říkali těraz. Já říkám, co to je? Tak když jsme se zeptali třech lidí, říkám, raději si půjdeme sednout do vlaku, a my jsme sedli do vlaku, ono to hned odjelo. Ne? Tak jsme přijeli, a teďka v tom vlaku prostě jsme se seznámili s nějakýma lidma, zřejmě věděli, že utíkáme ty lidi, jo? Oni to byli pravděpodobně Židi. Jo? A tak se ptali, kam jdeme, a že řekli, no Trnava, tam nemůžete jet, to je v Maďarsku už, jo? Vy musíte vystoupit v Seredu a ze Seredu můžete teprve překročit hranice do Galanty. No tak jsme tak udělali, překročili jsme chránu hranice do Galanty, a tak hned nás tam prostě na nádraží se ptali, jestli nám prodají za naše peníze lístky do Budapešti. Takže jo, že nám prodají, no ale na každé stanici železniční byl policie tam byla. Tak hned nás prostě vzali papíry, hned nás udělali výslech a šup nás do basy. Na každé stanici byla basa. A tam už byli tři študáci, Pražáci, ne? Tak hned vstali, a tak jsme řekli, oni nám prostě řekli, jak to v tom Maďarsku vypadá, že musíme prostě se dostat přes to Maďarsko, že tam nás chytají a zavírají. Takže oni za překročení hranic byli 3 dny. Oni, že už tam byli 3 dny, tak je v půlnoci šupovali zpátky na slovenské hranice. Takže nás šupovali s nima. A na těch hranicích prostě, že jsme zašli kousek na Slovensko, jak ta stráž odešla, tak jsme se vrátili. A ti študáci řekli, my nemůžeme jít s váma, protože nás je pět, to by nás chytli. No tak my jsme šli prostě celou noc až do brzkého rána a přišli jsme do Šalí nad Váhom. Tam jsme se zeptali, jestli nám prodá lístky, že jo, a že nám tam zakouří, tak on tam sice zatopil, zakouřil tam hrozným stylem a zavolal policajty. Přišli policajti a mezi tím tam přišli ti študáci. Takže nás zase bylo pět, tak nás balili, tam jsme seděli asi 5 dní v base, zase nás šupli na hranice, pak jsme se dostali zpátky, až jsme přišli do nějaké vesnice, jmenovalo se to Todtmeyer. A tam jsme prostě na konci té dědinky jsme uviděli stavení, tak jsme prostě vlezli do stavení, začali jsme slovensky, oni slovensky uměli, řekli jsme jim, o co jde, tak nás nechali přespat, dali nám najíst. Ráno nám koupila jejich dcera lístky a jeli jsme do Budapeště. Přijeli jsme do Budapeště a tak jsme se nechali odvést, nebo jak, tak nějak, myslím, že taxík nás odvezl na francouzský konzulát, který byl na Feuci 16. Feuca, to je ulice jako. A tam prostě nám zařídili, sepsali s náma prostě protokol a zařídili nám na té stejné ulici bydlení u nějaké staré paní. Tam jsme bydleli týden, za týden nás bylo asi 10 nebo 12 a jeli jsme směrem na Seget. Jo, 12 nás bylo, do Segedu jsme jeli. Přijeli jsme do Segedu, tam jsme se ubytovali v nějaké restauraci a čekalo se do druhého dne na další partiu, která přijede, a s tou druhou partiou nás měli převést do Jugoslávie.
Bohužel ta druhý den, když ta partie, když tam přijela, tak ju chytli a oni řekli, kam jdou, tak prostě přišli za náma do té hospody, tajní, no tak nás svázali po dvou želízkama, odvezli nás do basy, protokol a tam jsme zase seděli týden. Za týden nás šupli zpátky do Budapeště, do toho pověstného Tolonzázu. V tom Tolonzáze, já nevím, jak dlouho já jsem byl. Nějaký čas, měsíc, přes mě, nevím, to už dneska nevím, jak dlouho to trvalo. A když nás tam dali, tak oni mě šupli mezi mladiství. Hrůza, hrůzou, to byl samý cigán, samý Maďar, nikdo se s nima nedomluvil a každý den ráno se chodilo na vycházku za takový drátěný plot. A tam jsem se potkal prostě s našima chlapama. Kde seš? No musíš jim říct, že je ti 18 roků. No tak jak jsem jim to řekl, to já už dnes nevím, ale druhý den už jsem byl mezi jako svejma. No a za ten měsíc nás šupovali, odvezli nás do Sence, Maďaři, v Senci tam nás přebrali zase další vojáci, dva, a vedli nás prostě na slovenskou stranu, na tu celnici slovenskou. To bylo za Sencem. Do Sence jsme přijeli a z toho Sence už se šlo pěšky. A přišli jsme k takové nějaké boudě, kde byli ti slovenští financi a bylo nás 12 zase. A teďka prostě dva z té partie šli prostě vyjednávat s těma Slovákama, aby nás pustili, že jim dáme peníze, co máme, hodinky, fotoaparáty a takové věci. A ten jeden vyšel ven a řekl, že nás nepustí. A od té boudy do té vesnice, já nevím, bylo 800 metrů, tak někdo prostě se zebral, šel směrem k té vesnici. Druhý, třetí, já jsem šel čtvrtý, pátý, já nevím, jo. A teďka, já, když jsem byl kousek od té boudy, tak ti Slováci zjistili, že prostě se ztrácíme, tak vylítli ven, hold, stoj, jo. A ti kluci se dali prostě doleva, tam byl vinohrad a za vinohradem byl les těch 11 lidí a já jako jediný jsem se dal doprava do roviny. To byla 20-kilometrová rovina. Tak jsem uslyšel nějaký napřed z pušek střílení, pak jako z kulometu, jo. No tak já jsem šel celý den. To bylo půl třetí odpoledne, to nezapomnělo smrti. A šel jsem prostě až do půlnoci. Před půlnocí jsem si tam jako sedl a odpočíval jsem. A teď jsem tam zjistil, nějaká to byla halucinace nebo nevím co, že jsem si myslel, že jsou to lidi zase Maďaři, kteří zase jdou po mně a vedle byla řeka. Jo? A samozřejmě, že bylo zamrzlý a bylo tak 10 cm sněhu. To bylo kdy? To bylo, se říkal, Prosím, to bylo v lednu. V lednu, v únoru. To v bylo někdy lednu čty... konec ledna, začátek února, to přesně nevím. A tak já jsem prostě skočil do té řeky a jsem řekl, buď toto přejdu, nebo tam padnu. No já jsem tam po krk padl, tak jsem to přebrodil. Teď, když jsem byl celý mokrý, tak jsem se zastavil na tom druhém. A teď jsem volal jako údajně na ty lidi, co jsem myslel, že jsou tam. Nikdo se neozýval, tak já jsem šel. Od toho božího rozbřesku jsem šel až do večera do setmění a dostal jsem se zase do toho Totmeděru. Tady k těmto lidem jsem našel tu chaloupku, vlezl jsem tam, ten jak mě uviděl pán, je co tam dělám, já říkám, no, že nás chytli zase. A jak jsem byl mokrý, tak hned jsem se vyslíkl a on měl kamínka tam pěkně roztopený, tak hned jsem si sušil ty věci, zůstal jsem jenom v trenkách. Hned mě dal talíř polívky, chleba jsem se najedl, přišla jeho paní, tak mě uviděla, tak řekla, bohužel, že tam nemůžu být, že nás tam policajti hledali posledně a že prostě by je zavřeli. Tak já jsem se musel do toho vlhkého oblíct a přečkal jsem do rána u nádraží. Ráno jsem si koupil lístek, pak jsem věděl, že je lístek, že stojí 5 penge 10. Tak jsem přišel k okénku, vstoupil jsem si do fronty a dal jsem tam 5 penge 10 a říkám Budapeštre. Tak mě dali lístek do Budapeště, sedl jsem do vlaku, přijeli jsme do Nových Zámků, všecko vystoupilo, přišel konduktér, kam jedete? Kam do Budapeště? Tak musíte přesadnout na druhou kolej. Tak jsem přesedl na druhou kolej, v Komárně se to opakovalo, tam jsem zase přesedl na další vlak a jel jsem do Budapeště. A před tou Budapeští jeden z těch
nás těch 12 byl v tom vlaku a ukazoval prostě na mě, abych takže šel za ním ven z vagónu. A on chtěl po mně lístek, že honí konduktor. Říkám, já ti lístek nedám, až chytnou mě a tebe taky. Jo? Tak on údajně vyskočil do závěje před tou Budapešti a já jsem se dostal do Budapeště. No tak prvně jsem šel ke konzulátu. No tak jsem chodil kolem konzulátu a tam stál u dveří policajt. A to už jsme věděli, že už byl člověk otevřený dveře a jednou nohou byl v konzulátě, on ho chytl za lime, stáhl ho ven a už byl zase v tomto lonzáze zpátky. Jo? Tak já jsem musel prostě vyčkat, až ten policajt odejde kousek, abych já tam šupl. Takže jsem ten první den chodil a tak jsem šel na ten starý byt. Je, to bylo blízko toho konzulátu. A oni tam byli takový kluci jako já tehdy. Jo? Mě bylo, nebylo 17 let tehdy. A takže mě paní, jak mě uviděla její ruky nahoru, jí bylo asi 82 roku, že tam byli detektivy, jako to byli policajti tajní, že nás tam hledali a že tam nemůžu být, tak oni mě zavedli prostě k nějakému domovníkovi a ten řekl, že mě tam nechá vyspat. A já jsem teda řekl, že druhý den dostanu na konzulátě byt. Tak zase ráno jsem se rozloučil a chodil jsem celý den kolem konzulátu. Zase nic, jo. Tak jsem šel zpátky a že až další den bude být, zase byt nebyl. On řekl, tak ještě jeden den a konec. Takže já jsem chodil další den kolem konzulátu, zase nic. A tak jsem šel, nechal jsem se taxíkem odvést na polské konzulát a chtěl jsem po nich, aby měli prostě bumášku na hotel. My jsme se nebyli stavu domluvit, to bylo furt prošepán a pan za pana. Nakonec mě dali bumášku na hotel, vyspal jsem se. Ráno jsem dopoledne chodil kolem konzulátu, zase nic. Tak blízko toho konzulátu, když jsem poprvé bydlel na té Feuci, tam byla restaurace, kam jsme se chodili stravovat, tak jsem šel tam na oběd. Tak jsem se naobědval, teď jsem se pohal do zrcadla a zjistil jsem, že mám holou hlavu, protože oni vždycky, když nás šupovali ven, tak vás ostřelili zase do hola. No a to byla známka, že to je nějaké kriminální, že? Tak onem se nasadil čepicu, zaplatil a šel jsem k tomu konzulátu zase pomalu. Naproti, na druhé straně, naproti konzulátu zastavilo auto a toho policajta volalo. Ten policajt přecházel tu silnici a mezi tím já jsem šel do toho konzulátu. No tak jsem jim řekl, co, oni francouzsky na mě, tak já čeko, čeko. Tak na mě začali česky a já jim říkám, já jsem z toho seneckého Toloncu. A první slova, co mě řekl, víš o tom, že tam dva zastřelili, já říkám, já jsem slyšel, že se tam střílelo, ale co se tam dělo, já nevím, pač já jsem byl sám. A tak mě řekli, podívej se, pojedeš na Dohány uca 16, do prvního poschodí, musíš pamatovat, to si nemusíš psát, dali mě adresu prostě, já už nevím, jak se ty lidi jmenovali, vím, že to byli Židi. A pojedeš autobusem a řekni, ať tě vyhodí na Dohány uca. No, tak já jsem konduktorovi řekl, Dohány uca, mě chytal za límec a vyhodil. No, přijel jsem na Dohány uca, mě chytal za límec a říká, abych šel. No, tak jsem podíval, našel jsem 16 a tak jsem zazvonil, to bylo v prvním poschodí, to byl Pavlačovej byt, ne? A přišla paní, tak jsem s ní začal německy. Já jsem německy neuměl moc, jo? Samozřejmě jsme se nedomluvili. Pak přišel manžel její a pak přišel další chlapík a další chlapík přišel a nakonec ten začal se mnou teda slovenský. Říkám, zaplať pamu, tak jsme se domluvili, tak jsme tam bydeli týden a za týden, během toho týdne ještě se tam nastěhoval podplukovník Kubita. Toto jméno do smrti nemůžu zapomenout. To až bude. A tak nás bylo zase 12 a jedna ženská a jeli jsme vlakem do Tompy. To bylo úplně na jih toho Maďarska. Tam nás čekali taxici, odvezli nás blíž k hranicím, tam nás čekal povoz a ten nás odvezl zase blíž k hranicím. A tam nás měl čekat průvodce, které nás provede, bohužel ten tam nebyl. Tak prostě jsme řekli, že nepůjdeme. No on, ten, co nás vezl s těma koněma, tak říkal, no tak já vás tady oznámím na policajtech a bude. Tak jsme řekli, kde ta Jugoslávie je?
bylo jasno, tak říkal, když půjdete tady tím směrem půl hodiny, budete v Jugoslávii. Jo, pane, my jsme šli až do rána, než jsme se do té Jugoslávie dostali. A byl tam takový lesík, tak jsme řekli té partii, počkejte tady, my se půjdeme tady na ten statek zeptat, kde jsme. Tak jsme vlezli na statek a ve stáji jsme tam našli nějakého toho pacholka, ten uměl perfekt maďarsky, ten Slovák, tak se optal, kde jsme. A říkal, jak přejdete tady ten drát, tak jste v Jugoslávii, ale musíte spíchat, protože tady v té boudě, jak čeká ten pes, tam spí financí. Tak my zpátky k tému lesíku říkáme, za drát a jsme v Jugoslávii. Dobrý. No tak jsme prostě přeběhli ten drát a teďka jsme viděli nějakou střelnici, veliký město, nevěděli jsme, kde jsme. A tak jsme šli prostě směrem do toho města, potkal nás nějaký pán na kole a že nás zavede. Tak nás zavezl na vojenské velitelství a na tom vojenském velitelství prostě nás přijal nějaký podplukovník. A první jeho slova byly, že teda nás musí předat tam, odkud jsme přišli, zpátky do Maďarska, jo. No tak ta ženská, ta hned začala plakat, tak ho potom odvedli a my jsme tam zůstali a hlídali nás dva vojáci. Nikdo si nás nevšímal a já jsem byl jediný, kdo měl jugoslávských 100 dinárů. Protože já v tom kriminále jsem dělal lžičky dřevěné. My jsme chodili na tu vycházku kolem stolárny a já jsem vždycky tam vzal nějaký to tvrdý dřevo a našel jsem staré plátek pilky, tak jsem si ho udělal nůž, nabrousil a vyřezával jsem lžičky a ty jsem prodával. A někdo neměl penge, tak mi dal 100 dinárů. Pač my jsme lžičky neměli, tam se jedlo rukama se šusu, že? A tak říkám těm vojákům, jestli by nám mohl koupit chleba a špek, jo? Tak jsem mu dal 100 dinarů, donesl 2,40 chleba, kusanec špeku, tak jsme to rozkrájeli, podělili jsme se, najedli a bylo 5 hodin, tak přišel velitel a řekl, že prostě nás povezou jako trestance do Bělehradu. A to bude údajně jako trestance, že tam budou nás hlídat dva vojáci s bodákama na sezejema a že nás budou jako eskortovat do Bělehradu. Tak jsme jeli vlakem o půlnoci, že máme, tak jsme vystoupili, tma jak v pytlu a teď jsme vlezli někde, zabouchali na nějaký barák a to byl takový rohový barák, restaurace, to byl nějaký Čech tam. Jak ten nás pohostil, přijel další vlak, tak jsme jeli do toho Bělehradu a ráno jsme přijeli do Bělehradu a tam nás objednali nám taxíky dva a ty nás odvezli prostě, jmenovalo se to USO ta budova. Tam s náma sepsali protokoly, vyfotografovali nás a teď jsme čekali prostě na nějaký ty doklady, co, aby jsme mohli prostě přejet do toho Libanonu. A tak to byly A4 papíry, tam byla fotka, teď tam byly razítka těch států, přes který jsme projížděli. Tak se utvořila taková polovojenská už skupina 50 lidí a čekalo se v Bělehradě na nádraží na ten rychlík, co jel do Řecka tam. No a oni tam přišli 3 páni a oni to byli gestapáci, Němci a v civilu tedy a nechali nás balit. My jsme tam, oni tam měli velvyslanectví, Němci, a my jsme kolem toho velvyslanectví chodili, jsem viděl ty tabule bronzový s těma hákovýma křížama, tak nám mráz jezdil po zádech. No tak přijelo 8 zelených Antonů, naložili nás 50 a odvezli nás do školy. Ve škole se nám omluvili, že tam prostě v těch dokladech něco bylo špatného a ti Němci, že nás nechali zbalit. Další den teda jsme pokračovali. Tam ještě v té době nemohli mít žádnou pravomoc Němci, ne? Nebo... Oni tam měli velvyslanectví Němci a Němci zavolali jugoslávskou policií, jo, a policie prostě se na to dívala, něco tam nesedělo, tak de facto Jugoslávci nás zbalili, ne Němci, ale Němci nás nechali zbalit. No a tak se potom ten další den jsme se nalodili do toho rychlíku, jelo se, zastavilo se ve Skoplí, tam nás čekali nějací krajané, dali nám cigarety, jídlo a co já vím, všecko možné. Jelo se do Řecka, v Soluní jsme přespali a jelo se potom do Cařihradu, přes Bospor jsme přijeli kanál lodí,
přes Bosporskou úžinu a tam jsme prostě šli na nádraží a to si vzpomínám, tam byly takové schody a celou tu party u nás někdo fotil a nakonec v Anglii jsme zjistili, že to byli Němci, co nás fotili, je to jedno. A každá partie prostě, co přišla do Cařihradu, tak byli provedeni Cařihradem. Jelikož my jsme provedeni nebyli, tak jsme dostali 15 liber každé. To bylo hrozně moc peněz. A jelo se prostě vlakem do Sýrie, přes Sýrii, do Libanonu, do Bejrutu a z Bejrutu jsme šli potom pěšky do kasáren cizinecké legie a bydlelo se v kasárnách cizinecké legie a čekalo se na nějakou loď, která přijede a odveze nás do té Francie. Jo? Nevím, jak dlouho jsme tam byli, 3 neděle, měsíc. Přijela nějaká loď, prostě odvezla nás do Francie, přistáli jsme v Marseille a v Marseille jsme prostě byli odvedeni do té pevnosti Saint John. To byla pevnost cizinecké legie. A tam se podepisovaly přihlášky na 5 let do cizinecké legie. A my, když jsme to podepisovali, tak mezi tím vypukla válka, takže my už jsme do cizinecké legie nešli, až jelo se hned do jižní Francie, do Agde, do toho pověstného tábora. Tam bylo asi 12 000 lidí. No tak jsme dostali krátký výcvik, já jsem byl jako telefonista a za nějakou, jak vypukla válka, za nějakou krátkou dobu se jelo na frontu. Jo? No tak jsme přijeli do Paříže, za Paříž někam, a pak jsme byli někam autobusama ještě, pak se šlo pěšky a tam jsme se utábořili u nějakého statku. Každý vyfasoval 5 nábojů do pušky, to byla puška z roku 1864 na 1 náboj. Já jsem asi 4x dokola bych měl víc nábojů. A no jenom se vyfasovali náboje a Němci udělali protiútok a hned se ustupovalo. Denně se ustupovalo takových 50-60 kilometrů. To byla taková dezorganizace. Každý prostě utíkal jak mohl a já jsem utíkal s někým na vlastní pěst. A to byly 3 fronty jak za té první světové války na těch řekách. Marona, Sena, Loára. Jo? A když jsme přišli na tu Loáru, tak já si momentálně na to město nespomenu, tak říkám, to bylo všecko, lidi, civilisti byli pryč všetci, jo? My jsme lezli do nějakého baráku a tam byly prostě vrata, stál tam nějaký Francouz a jak nás uviděl, hned ruky nahoru, říkáme, jde ruky dole a hotovo, tak jsme vlezli prostě do bytu, ty lidi, jak z toho bytu odešli, tam všechno zůstalo. Tak jsme tam přespali v tom bytě. A teď jsme tam našli motorku ve sklepě, Terota 350. Já už jsem do těch motocyklů dělal tehdy. Tak jsme to z toho sklepa horko, těžko po těch dlouhých schodech vytáhli ven, plná nádrž benzínu, tak jsem to natočil. A teď jak tam dám rychlost, tak ono to nejelo, protože tam byla prasklá zadní oska. No, tak jsme to dali do komory, natočili, dali plné plyn, aby se to zadřelo, aby to nedostali Němci. A prostě všelijakým způsobem a my jsme přišli zpátky do toho Agde a já jsem přišel už mezi posledníma. No a tak druhý den prostě hledali šoféry, že se mají s nákladníma autama do Bezie na letiště pro benzín a pro olej. Tak já jsem se přihlásil jako šofér, druhý den jsme jeli do toho Bezie a když jsme přijeli zpátky, tak už tam byl francouzský velitel a už nás nechtěli pustit z toho tábora ven. No tak to byl nějaký poručík Simandl, co organizoval partiu, my jsme měli těch 20 těch Citroenů, 1,5 tun a byly tam 2 berliety, 5 tuny, jo. Tak řekli, když neodeřou vránu, berliety půlou první, tak tu vránu projedou s těma nákladníma vazama a pojedeme do Set, to byl přístav, a tam se utáboříme a budeme čekat na nějakou loď. Tak se taky stalo tak jsme se tam utábořili, zaparkovali se tam auta, druhý den přijeli Francouzi a odzbrojili nás. Všecko nám zebrali, pušky, co tam bylo. A za pár dní, údajně to zařídil prezident Beneš, přijela nákladní loď, Rod El Farak se jmenovala. Tak se nás na tu loď nalodilo asi 800, jo. Veliký nářky tam byly, protože oficíři, co tam měli ty ženský, ty milenky, ty chtěli je taky do Anglie. Ani jedna ženská nevodila, protože nesměli naložit žádný ženský, to bylo přísně kontrolovaný. A
My jsme odjeli do Gibraltaru. V tom Gibraltaru se čekalo asi 5 nebo 8 dní, než se utvořil konvoj a jelo se potom asi 30 lodí, nevím, kolik bylo těch torpedoborců a křižníků, který nás doprovázel, jelo se asi 4 dny směrem na Ameriku kvůli německým ponorkám a pak se to otočilo a přijeli jsme do přístavu Liverpool. Jsme se potom vylodili a jeli jsme vlakem prostě někam a pak se jelo ještě autobus a pak jsme šli do toho tábora, jmenovalo se to Chomley Park, tam byl stanový tábor české armády, československé armády. Tak prostě jsme se tam utábořili, že celý tábor čekal venku, až po nás už z Francie, my jsme byli poslední, kdo přijel. A na mě čekal teda ten můj kamarád, jestli jsem přijel zpátky do té Anglie nebo ne. No a tak byli jsme chvíli v tom táboře, pak byl nábor k letectvu, tak já jsem se přihlásil, dělali jsme nějaké zkoušky, tak jsem byl přijatý k letectvu. A hned nás odeslali do mechanického kurzu, bylo nás 50, do Hednesfordu. Ten kurz trval 4 měsíce, po 4 měsících. A během těch 4 měsíců, no, kurz trval 4 měsíce a prvních 10 z toho, z těch 50, zůstalo tam ještě o další 2 měsíce díl. Protože tady tito, těch 40 lidí, ti pracovali na letišti, ty mechanici, a my těch 10, my jsme pracovali v hangáru, jsme opravovali letadla v hangáru. Jo? A to, když jsem tam byl už, tak tam přijel pan podplukovník Kubita. A tak já jsem se ho ptal, protože jsem byl jako obyčejný voják, on byl podplukovník, že jestli si pamatuje, když jsme přecházeli z Maďarska hranice, že já jsem byl jediný, kdo měl kompas a ten Slovák mladý, ten nás vedl, že uměl maďarsky. A pan podplukovník už si na to nespomněl vůbec, jo. No, protože já v obyčejné, to jedno. Takže po těch dalších 2 měsících jsme skončili výcvik a byl jsem přeřazený k 312. skvadroně, která sídlila tehdy u Liverpoolu ve Spíku. My jsme přijeli do Spíku a oni se mezi tím odstěhovali na Isle of Man. To byl ostrov, kde se jezdila ta turistrofy 6 dní. A tak druhý den jsme se prostě přepravovali lodí na ten Isle of Man. Mezitím my jsme se bavili na vrchu na lodi a co jsme měli bagáže, tak co jsme měli dole, tak mě někdo ukradl kufřík dole. A než jsme se měli vylodit, tak a já co jsem... Co jste v něm měl? Nebo, tam... No já tam měl. No tak ty nejlepší věci, nějaké košile, fotografie a takové dokumenty tam byly, jinak tam nebylo nic. Tam byly akorát ty fotografie a ty dokumenty, o které já jsem stál, o nic jiného jsem nestál. Jo? To musel ukrasit nějaký námořník, protože já jsem šel za kapitánem a chodilo se jedním východem ven z té lodi a já jsem prostě se díval, jestli někdo ponese ten kufřík, takže kufřík jste nenašel. No tak jsem sloužil jako mechanik u 312. Na tom Isle of Manu, oni tam byli jako na odpočinku, tam jsme byli asi měsíc a z toho Isle of Manu jsme se odstěhovali do blízko Londýna a jmenovala se ta stanice Kenly. A tam teda se lítalo tak dvakrát, třikrát do Francie, piloti lítali, takže my jsme dělali v hangáru ve dne v noci. Až každá mašina musela jít po 30 hodinách letu na prohlídku hangáru. A já byl tam velitel, Angličan, a ten chtěl 2 mechaniky, Čechoslováky. No tak prostě já jsem byl vybraný jako jeden z nich, ten druhý už nevím, kdo to byl, tak jsme sloužili 6 lidí u jeho mašiny. To byl wing commander, který vodil wing, to byly 3 skvadrony, jo. Ten první startoval a první přistával vždycky, jo. A tak když se piloti vraceli prostě z operací, jo, tak celý letiště prostě čekalo, kdo přiletěl a kdo nepřiletěl. Jo? No tak jsme čekali, že bude on přistávat, až podle čísel a podle znaku jsme viděli, kdo v které mašině je. A on nepřistál. Jo? No, tak trvalo to 20 minut, přijel adjutant officer anglický a oznámil nám prostě, že velitel byl zestřelený a že dělají všechno pro to, aby ho zachránili. Tak večer ho dovezli. Zachránili ho ty rychlí e-boaty, co měli angličtiny, tak ho zachránili, dovezli ho, tak on měl dovolenou.
A během té dovolené my jsme mu přestříkali mašinu celou. To byla jak nová. To byly Hurricane tehdy ještě, jo. A on tomu nechtěl věřit. No my jsme byli jednička u něho. My jsme byli jednička. A až tam jsme byli asi měsíc a po tom měsíci jsme se odstěhovali do Skotska, do Airu, jo, a tam byla celá skvadrona přezbrojená už na Spitfirey. Tam jsme vyfasovali už teda ne nový, ale Spitfirey, pětky Spitfirey, jo. No, tak se tam začali piloti na tom lítat, lítat, jo, a teďka dva taky letěli a srazili se a prostě ten jeden vyskočil, to byl myslím smolík nějaký, a ten druhý prostě zahynul. No tak my jako z hangáru, my jsme sedli na lorinu, na auto nákladní a jelo se prostě na to místo. No to bylo prostě zabořený v takovém jako močálu celý ten Spitfire a z toho kráteru prostě akorát bylo vidět kousek ocasu a prostě kormidla. Jinak to bylo všechno shořelé v té díře. No já jsem, tak jsme chodili kolem té díry, já jsem uviděl kousek holení kosti, tak 2 cm, 2,5, jo. A já říkám, no Jarda je tam. No tak mě hned zařvali všetci, protože já jsem byl jako nejmladší kluk tam, že to není pravda, kde si sosi a přijel nějaký anglický důstojník s flight sergeantem, vypustil si od něho nůž, jak byl v polovodkách, vyhrnul si kalhoty, vlezl do té díry, odřezal ho prostě z těch popruhů, pak každý pilot prostě měl na sobě padák, jo, a teďka ještě do sedačky jsme měli takový popruhy, tam byl přivázaný, jo, takže on to na vrchu přiřízl a teďka ho vytáhl a on byl bez hlavy. Ta vrtule od toho vrchního Spitfirea, jak on ho podlítával, tak mu usekla hlavu, ta hlava se nikdy nenašla. No tak potom byl pohřeb, tak jsme ho pohřebili. No a to si vzpomínám, od tam jsme prostě během měsíce nebo nějaké takové krátké doby zase odjeli do Northwildu. To byla stanice nad Londýnem tam a od tam lítali zase z toho Northwildu, jo. A já jsem se prostě přihlásil, chtěl jsem jít do pilotky a prostě velitel hangáru Honza Prokop, ten mě nechtěl pustit, jo. No tak potom jsme se můj kamarád odcházel do pilotky a to už nevím, z kterého letiště to bylo. No tak jsme se šli loučit. No kam jsme se šli loučit? Do hospody. Tak jsme tam vzali dvě holky, vavky, to byly jako holky, které sloužily u letectva. No a šli se do hospody, no tak v hospodě se popíjí. No tak jsme popíjeli a tam byly dva prostě obsluhovací pulty a já jsem tam šel objednat prostě whisky a na druhé straně byl nějaký Angličan a tak já jsem zaslechl akorát Bloody Czechs, jo. No tak jsem vzal whisky, šel jsem prostě, položil jsem na stůl, šel jsem za ním, chytil jsem ho za klopy, říkám, co jsi říkal, lisk z jedné strany, lisk z druhé strany, šel jsem si sednout, jako by se nemetlo. No on zavolal MPky, policii, policie mě zbalila, že, a odvezli mě na letiště potom, že, a druhý den byl polní soud. No, když byl polní soud druhý den, tak oni mě odsoudili na 6 dní basy. A ptali se mě, jestli vím, co to je, říkám, nevím. A velitel říká, jo, to vím, to je dobrý. No, tak jsem to jako přijal. Jak se dověděli ti civilisti v té hospodě, že mě zavřeli, hned druhý den byli na letišti a hned, že já jsem to nezavinil, že to zavinil ten Angličan, to vyprovokoval všecko, jo. A v Anglii to tak jednou byl rozsudek vynesen, s tím se nedá nic dělat. Tak já jsem odseděl těch 6 dní a pak jsem šel na letiště a řekl jsem Prokopovi, že já už do hangáru chodit do práce nebudu, že buď to mě pošle do pilotky, a nebo ať mě pošlou do kriminálu, že já už to do konce války v tom kriminále vydržím, že to už tak dlouho trvat nebude. No tak nevím, jak dlouho to trvalo, já jsem si chodil akorát každý 14 dní byla výplata, tak já jsem si přišel pro výplatu a do práce jsem nechodil do hangáru. No tak nakonec to dopadlo tak, že Honza mě odeslal do pilotky. No tak prostě první měsíc to bylo v Londýně, ACRC. V Londýně jsme tam dělali takový
lékařské prohlídky, jo, perfektní lékařské prohlídky a nějaká teorie se dělala. A tam jsme byli asi měsíc, za ten měsíc jsme se přestěhovali do Schellingfordu na letiště a tam jsme lítali ty pověstné dvouplošníky, ty Cornelli, tam, Tiger Moth se to jmenuje, dvouplošník. Perfektní mašina to byla, jo. Tak tam jsme odlítali 12 hodin a za těch 12 hodin prostě instruktoři rozhodli, kdo kam půjde, jestli půjde k bombardérům nebo ke stíhačům. A u mě rozhodli, že já půjdu ke stíhačům. Takže jak to ještě, to vás nechali jako s instruktorem kus letět, nebo to ještě jste... Každý let byl s instruktorem, jo, a když instruktor po těch 12 hodinách usoudil, tak mohl jít na solo let, jo. A Slávek Brázduj, ten byl jako jediný z nás 12, nebo z 15, který šel na solo let, jo. No tak odstartoval a teďka, když přistával, no tak jsme mysleli, že ho musí zestřelit. Protože on vždycky přistál a byl dlouho, jenom nemohl přistát. Jo? Až po několika se mu tedy podařilo, že přistál. Jo? Takže jako jediný lítal jako solo. No a tak jsme potom byli přesunutí na nějakou další stanici, kde se čekalo na loď. A až přijela loď, tak jsme se nalodili. Bylo nás tam 13 tisíc. Jmenovalo se to Empress of Scotland, tato loď, a bylo nás tam 13 tisíc a odjeli jsme do Ameriky, přistáli jsme v New Yorku a z New Yorku se jelo vlakem do Kanady, do přístavního města St. John se to jmenovalo. V tom St. Johnu jsme zase čekali na vlak, nalodili jsme se na vlak za nějaký čas a jeli jsme 6 dní a 6 nocí až do Alberty, do Calgary, kde byla ta pověstná olympiáda, že? A z Calgary jsme odjeli do městečka, který se jmenovalo Devinton. A tam jsme lítali na dolnokřídlých jednoplošnících. Nevím, jak dlouho jsme tam byli, 2 měsíce, 3 měsíce. Odlítali se určitý hodiny, tam se to skončilo a odjeli jsme do Medicine Hatu. A to už bylo blízko toho Calgary a tam jsme lítali ty pověstný Cornelli. To už mělo zatahovací podvozek, nemělo to rádio, až my jsme jako žáci lítali vpředu a instruktoři lítali vzadu. No tak instruktor, párkrát jsme se svezli prostě spolu a pak prostě už každý začal lítat sám a vždycky dostal nějaké úkoly, co má dělat, potom instruktor zase přeskoušel těchto úkolů a tak se lítalo, až jsme nakonec dolítali a byli jsme prostě uznáni jako piloti, dostali jsme hodnosti seržantů a dostali jsme pilotní oznaky. A dostali jsme dovolenou, tak jsme jeli na dovolenou do Banffu. To je krásný výletní město, tak něco podobné jako Tatranská Lomnice. Perfektní město je to. A tak jsme se tam ubytovali a teď jsme prostě čekali, že půjdeme na oběd a poznal nás takovej nějaký mladý kanadský pár, abychom šli s nima na oběd. A říkám, proč bychom chodili s váma na oběd, my půjdeme sami. A on tam byl jako novomanžel s novomanželkou a on pocházel z Banffu a že by nám chtěli ukázat krásy Banffu. Tak nás 3 dny vozili autem a ukazovali nám všechny krásy, co tam byly. Takže jsme viděli ty stáda bizonů, nějaký divoký koze, horní teplý lázně, spodní teplý lázně, hotel, kde byl 800 pokojů, no něco překrásného. Tak jsme potom odjeli a odjeli jsme zpátky do St. Johnu a čekalo se na loď. A já říkám, hoši, byli jsme 3 kamoši, pojedeme do New Yorku na dovolenou. Oni mě nazvali bláznem a já říkám, když to vyřídím, pojedete, jo, tak já jsem šel na velitelství, vzal jsem papíry, všechno jsem vypsal a za 2 dny jsme jeli do New Yorku na dovolenou. V New Yorku jsme strávili 14 dní a chtěli jsme ještě jet do Chicaga na ty Niagarské vodopády, tak jsme poslali telegram ověřený z konzulátu, že nás potřebují pro filmový účely. Bohužel přijela loď, přišel okamžitě z telegram zpátky, okamžitě přijet.
Tak jsme museli přijet, zase se nás nalodilo 13 tisíc a jelo se do té Anglie. No, přijeli jsme do Anglie. V Anglii jsme prostě ještě praktikovali další dva kurzy, už jako hotoví piloti, to jsme lítali na podobných mašinách, jak v té Kanadě, to byly mástry anglický. A v té první škole jsme se učili navigaci a prostě poznávat Anglii a jak se lítají skvadrony. 12 mašin pohromadě se lítalo, tak jak už se lítá u operační skvadrony. A ta druhá škola byla, tam jsme se učili střílet na pozemní cíle, na pytel a bombardovali na bombardování. Jo? Až jsme toto skončili, tak se prostě zase jsme přijeli do dalšího takového tábora a tam se čekalo, až nás umístí ke skvadroně. A mě prostě přidělili 310. skvadroně. Tak já jsem přišel 21. října 44 ke 310. skvadroně a během jednoho, oni si vás prověřili, vzali vás nahoru, jak aby zjistili, jak lítáte, nelítáte, a během týdne jsem jel na první operační let. A to si pamatuju, jsme doprovázeli Bostony, který bombardovali ostrov Walcheren. No a tak postupně jsme se stěhovali. To bylo někde jako u normandských břehů, nebo kde? Ne, já jsem přijel zpátky, já jsem z Northwildu z toho letiště odejel do pilotky a jako pilot jsem se do Northwildu vrátil k 310. Z toho Northwildu jsme tam byli taky nějaký krátký čas, jsme se přestěhovali do Southend-on-Sea, tam bylo letiště, to se startovalo přímo na moře. Od tam jsme se zase za nějaký čas odstěhovali do Mensnu a tam jsme prostě lítali až do konce války. A po válce prostě, když Praha volala o pomoc, tak jsme mysleli, že půjdeme Praze o pomoc, ale bohužel se to zvrklo, až Rusy nás sem nechtěli pustit. Takže se lítalo po válce, oficíři hráli karty a podůstojníci lítali, pač každá mašina musela mít určitý hodiny odlítaný, tak my prostě podůstojníci to museli odlítat. Oficíři lítali málo. Až prostě přišel 6. srpen 45, kde před tím 6. srpnem, asi týden předtím, jsme přilítávali naše mašiny, co jsme si mali tady operace do fabriky. Tam jsme vyfasovali úplně nový Spitfire, devítky zase. Přelítli jsme do Mansnu na letiště, tam se přimalovali naše znaky k tomu a čekalo se prostě, kdy se poletí. 6. října, 6. srpna se utvořilo 54 mašin, nás bylo, vedl nás plukovník Hladil tehdy, jako celý ten celek a jednotlivý velitel skvadron. Nás velitel byl Hartmann. A letělo se 2 hodiny 25 minut, přistáli jsme v Hildensheimu, to byla německá fotografická báze za války. A tak tam jsme přistali, že doplníme mašiny a během toho, než se doplní 54 mašin, to chvíli trvá, začalo pršet, spadla mlha, takže jsme nemohli odstartovat, tak se čekalo. A 13. srpna prostě se počasí umoudřilo, tak jsme odstartovali a letělo se do Prahy. Nemohli jsme letět přímo, protože Rusi nás nechtěli pustit přes ruskou zónu, tak jsme museli letět na jih a přes Plzeň jsme se vraceli prostě a přistáli jsme. Těch 54 mašin přistálo v Ruzini, a tak nás tam přivítal, myslím, generál Boček za naši armádu, tam nějaký Rus tam byl a těch pohlávarů tam bylo moc. A pak nás tam čekali naši rodiny příslušníci, protože věděli, že přiletíme. A tak mě tam čekali dvě sestry. Tak první noc jsme spali v Ruzini v kasárnách po Rusech, hruza hruzoucí, samá štěnice. Hruza, to byla katastrofa. Tak potom Honza Svobodu tam měl tetku, tak jsme bydleli u tetky a za pár dní prostě se to rozdělilo na pluky, takže mě přitělili k druhému pluku Dogbell. Takže já jsem lítal ve Kbelích a první pluk byl, myslím, Budějovicích, v Českých Budějovicích, a třetí pluk byl Brně. A velitel v Brně byl Otmar Kučera, Brňák. No tak já jsem lítal
v těch Belích a můj kamarád, s kterým jsem utíkal, měl národní správu firmy Kunert a pořád mě stahoval jako z vojny. No oni piloty nechtěli propustit, protože nebyli piloti, tak prostě já jsem šel za kamarádem, to byl pilot z první republiky Tomáš Kruml a ten už byl v Londýně na ministerstvu na konci, pač měl dvakrát odlitelné operace a tak jsem šel za ním tady v Praze a říkám mu: Tomášu, já potřebuji do civilu. Ty všechny ty papaláše znáš, tak Tomáš mě zařídil, že já jsem šel 2. března 46 do civilu. Ne, nelákalo vás pokračovat v dráze pilota, ať už civilního nebo... No zatím prostě velitelé nám řekli, kdykoliv budete potřebovat si zalítat, jo, přijdete na letiště a můžete si zalítat. Jo. Takže já už jsem byl u náhradního tělesa v Praze a vzpomínám si, že bylo 5. prosince a já jsem přišel na letiště, že si chci zalítat. A velitel B-flightu byl Franta Bernard. A já říkám, že bys chtěl zalítat. A Bernard mě říká: tebe nemůžu poslat na vrch, ty bys tady udělal průser. Jo? Říká: jaké průšvih? Žádné průšvih. No tak přidělil mašinu a no tak jsem tam hodinu lítal, blbý jsme tam samozřejmě, pak jsem přistál. To byl můj poslední let na Spitfireu. Protože pak už všecko to, jak přišel ten převrat, konec. Tak já jsem byl u toho Bořivoja 4 měsíce zaměstnaný a zjistil, že se s ním nedá spolupracovat, tak jsem si zařídil já zase dílnu na opravu motocyklu a Robert Janka, my jsme byli 3 společníci s Bořivojem, že? Robert Janka šel se mnou, pak stejně přešli zaměstnanci vodního všichni ke mně, takže já jsem byl o ulic dál na Cyrilské, jsme měli dílnu. No tam jsem vydržel do 51. roku a když po třetí přišli za mnou, abych se zapojil, říkám, já západňák, samostatný podnik, mám se nechat zavřít, pač to už nás pomaly začali zavírat, že? Tak já jsem řekl, jo, půjdeme do mototechny. Tak jsem nastoupil, myslím, 1. dubna v mototechně a tam jsem vydržel do 57. do konce 57. roku a pak mě zase kamarád stáhl do Akademii věd, aby dělal soustružníka v Akademii věd. Tak jsem 1. nebo 2. 1. 58. nastoupil v Akademii, no a dělal jsem tam prostě přes 25 let až do toho důchodu. Pak jsem tam ještě dělal 5 let po tom důchodu, nakonec mě prakticky jeden komunista propustil, vyhodil, jo, no ale já jsem pátek odešel a v pondělí jsem nastoupil v Drukově, kde jsem zase ještě pracoval jako dalších 5 let a pak už jsem šel teda konečně do důchodu a dneska jsem v důchodě a užívám důchodu. Vy jste říkal, že jste potom v tom prosinci 45 jako naposledy letěl, jo, na Spitfireu. Jo. Potom ještě jste letěl na něčem jiným, ještě jako no, něco, nebo jste... Potom se svezl nějakých tady v těch mašinách normálních, civilních, co jsou ty jednoplošníci a tak dále, s kamarádama, pilotama, jo. Ale jinak ne, na letiši už ne. Jako na už vojenský... sám, nebo sám už jste neletěl? Nebo, ne, sám už jsem neletěl, to vždycky, jo, s někým. Jo. Tady... No, jestli jste jako přešel, jako sportovní, sportovně jste někdy nelítal. Ne, ne. Loni, předloni nás pozvali 4 piloti, civilní piloti od Aerolinky, kteří si nás hrozně vážili za to, co jsme pro republiku udělali, tak nás pozvali na svůj náklad, pohostili nás a oni mají v Ruzyni na letišti trenažer toho Airbusu, ty 320, jo, tak nás nechali v tom zalítat, v tom Airbusu, jo. A pak já jsem se znal s pilotem, co předváděl MiG 29, jo, Vašek se jmenuje a je kapitánem na Airbusu teďka, jo. A byli jsme na pohřbu generála Šišky a já jsem se potkal s Vaškem, ne? A Vašek říkal: no člověče, o tobě tam pijou takový, jako kdyby včera přestal lítat, tak ty jsi tam dobře lítal, nebo co? Říká: prosím tě, to jsou řeči, to není pravda. Takže to bylo, tak dneska to lítání je úplně něco jiného, jo? Že oni nemají žádný kniple, oni mají na boku, říkají tomu side stick, jo? Side je bok a stick je hůlka, je tak, to je
maličký je takový, a s tím prostě ovládá celý, to je sama obrazovka, jo, a s tím ovládá celý to letadlo. Takže to bylo, od nich to bylo perfektní, od těch pilotů. No teďka prostě jsou v důchodě a teďka už čtyři roky se snažím tady v Brně, abychom postavili pomník prezidentu Benešovi. Není to jednoduchý. Němci tady brněnští jsou proti tomu, že Brno bylo německý. Co Němci mají být, co proti tomu? My se taky nestaráme, co dělají v Německu. A doufám teda, že teď jsme byli na zasadání města Brna, kde město Brno na úpravu pozemku před právnickou fakultou, kde bude pomník prezidenta Beneše stát, nám přislíbilo nebo dalo 800 tisíc. A my potřebujeme dalších 850 tisíc na postavení jenom toho pomníku. Takže nám chybí ještě asi 100 tisíc, ale doufáme, že buď to do toho 28. října, a když to nesíjeme do 28. října, jo, tak ještě tento rok chceme, aby ten pomník stál. Ale jako ta socha už Sochu už máme odlitou. Socha je u toho, co to odlíval někde u Prahy, u té firmy. Mm-hmm. A toto bude třetí socha, protože první socha stojí na Loretánském náměstí v Praze. Druhá socha se, myslím, před 2 lety odhalila v rodišti prezidenta Beneše v Kožlanech. Tak tam stojí naprosto stejná socha, jak stojí v té Praze, kdežto my budeme mít stejnou sochu, ale ten podstavec bude jiný. To bude mramorový kvádr, jo, a to bude takový mramorová plocha a bude tam stát prostě ten pomník prezidenta Beneše. A v Sezomově Ústí nemá sochu? Má. Taky, tedy. Je jich asi 16, já si to v hlavě nepamatuju, všechno, kdo je tam. Sokoly jsou tam, Svaz bojovníků za svobodu, političtí vězni, je to 16 organizací. To dělal ten architekt Kruml, který se prostě, to je náš tajemník, to je synovec od toho mýho kamaráda, od toho Krumla, to byl pilot z první republiky, to je jeho synovec. To je inženýr, architekt taky, jo, tak perfektní. Já jsem se chtěl zeptat, jako když vy jste byl v tom a kde? Tak to vám bylo tak nějakých 17 let, že jo? To mě ještě 17 let. Možná, že v tom a kde už mě 17 let bylo, jo? No, vlastně to byl 40. ročník, že jo, někdy v dubem květen, že jo, vlastně květen. No, já jsem měl 25. února, to už mě bylo 17 let. Ale jestli ale právě se, ještě už se neměl plno letos, tak jako jestli právě, že jste byl jako vlastně taky na frontě, nebo... Mě když převezli do toho Tolonsházu, jo, tak mě jako mladiství, jo, hodili mezi ty mladiství. No to byla katastrofa. To byl samý cigán, samý Maďar, nejhorší řeč, kterou jsem ve světě poznal, je maďarština. S nikým jste se nedomluvil, nic. A každý den se chodilo ráno na vycházku za takovej drátěný plot. Říkali jsme, že jdeme na šejtu. Myslím, šejta je vycházka maďarsky. A tam jsem se potkal s našima chlapama. Kde seš? Já říkám, no mezi těma mladistvejma. No musíš jim říct, že je ti 18 let. Já už si dneska nepamatuju, komu jsem řekl, že je mě 18, nebo jak jsem jim to řekl, nevím, ale hned další den mě přestěhovali mezi naše lidi, jo, a od té doby šlo se mnou, že jsou o rok starší. A když jsem se vrátil, tak ještě pořád mě vedli jako o rok staršího, a to už jsem jim řekl, že nejsou o rok starší, jo. Ale furt na tom vojenském úřadě furt byli dva týdny, než zlikvidovali tu nepravou.
To myslíte po válce ještě? Ano, teď po válce, jo. Ještě teďka po válce nám dávali nějaké vyznamenání, já to nevím. A mně to dávali v Praze, jo. A teď, když jsem šel tady na Vebor legionářské, tak mě dával druhý. Já říkám, teď já už jsem to dostal. To nevadí, je to tady pro tebe, tak si to vem, jo. A to bylo právě, bočekem byl 1922 a bočekem byl 1923. Tak od té doby potom už No. se to zlikvidovalo. Tak já mám tady nějakého kamoša, který sbírá věci a všecko. On už se zná s náma hrozně dlouho, jo, tak když jsem tam dělal, tak říkal, na to si vem. Paž on kupuje z Anglie vyznamenání a co já vím co. Takže fakt jde, jako vlastně vás brali za 18letýho Ano, a ne, nebyl. to celou válku šlo se mnou ročník 1922. I tady to mám sepsaný. I tady to napsali tehdy. 1922. Vidíte, že to mám přepisovaný. Tady jsem dával trojku, Jo, očekem je. jo, jo, jo. A jak jste uměl, jste říkal, že jste uměl trošku německy a jinak jako francouzsky nebo anglicky jste neuměl Trošku vůbec? německy jsem uměl, ale já jsem se nedomluvil německy. Já jsem měl už když jsme začali ve třetí třídě obecně chodit do němčiny, já jsem měl takovou antipatii, že jsem propadl. Já jsem chodil do čtvrté třídy a do němčiny jsem chodil zpátky do třetí třídy, jo. Takže já jsem proti těm Němcům byl hrozně, takže němčina prostě to bylo tabu pro mě, takže já jsem se nedomluvil. A když jsme přijeli do té Anglie, jsem neuměl ani slovo, nastoupili jsme do vlaku a to byly jednotlivý kupé. A teď tam bylo smoking a no smoking. Jo? Tak já jako blbeček jsem říkal, tak tady můžou lidi ve smokingu a tady bez smokingu. No ale jsme přišli do toho Cholmondeley Parku, tak druhý den ještě ve francouzských uniformách jsme jeli do Chesteru tancovat. To Židi prostě, kteří uměli anglicky, jsme si vzali papíry a na papíry jsme si napsali nějaký fráze, jak se to píše, jak se to vyslovuje a jak je to česky, jo. No já jsem nějaké té děvčici něco řekl, ona na mě koukala, nerozuměla, tak jsem vzal papír, ukázal jsem jí to na papíře a ona se hrozně smála. Takže děvčata nás nakonec naučili anglicky. Protože já jsem do žádné školy nechodil. Dneska samozřejmě, jak člověk mluví jednou za čas, jo, takže těch slovíček hrozně moc zapomněl. Já se teda na všechno domluvím. Já když s těma Angličanama mluvím a něco nevím, tak já chodím kolem toho a on mi to stejně řekne, jak se to jmenuje. Takže o nic nejde. Já jsem teďka už byl čtyřikrát od roku 2000 jsem byl čtyřikrát v Anglii, v městě Leeds, město Leeds a Brno mají družbu. A tehdy, když primátor Duchoň ho pozvali na pokládání věnců padlým z první a z druhé světové války, což Angličani hrozně ctí, tak primátor města Leeds chtěl dva lidi, kteří sloužili u RAF. Tak já jsem prostě řekl, jo, chtěl jsem zadrobilka, zadrobilek nechtěl je, tak jsem jel, byl Franta Živělu. Říkám, Franto, vem nějaký fotky z Anglie. Tak jsme vzali fotky a když tady byla v 96. roce, to bylo, myslím, anglická královna, tak jsme ju vítali na radnici, jo. Tak nás prostě, každému nám podala ruku a museli jsme jí říct, kde jsme sloužili. Tak já jsem jí říkal, že jsem sloužil prostě jako jeden z nejmladších pilotů u československé stíhací Perutě 310. Ona se tak usmála, pokrčila hlavu a říká, really? Jako skutečně? No, tam, pode tam tu fotku. Pode tam tu. Jo, potom se na ní No, podíváme. a tak já jsem tady tuto fotku nezl menší, jo, a nějaký fotky z té Anglie, tak oni nás pozvali na večeru, primátor, tam jsou dva primátoři, je? Jeden volený na 4 roky a reprezentační na rok.
A tak jsme jim začali ukazovat ty fotky a když oni uviděli tu fotografii, jak mě královna podává ruku, tak byli úplně v šoku. Řekli, že oni jako rodilí Angličané se nedostanou do blízkosti královny a mně, že britská královna jako cizincovi podává ruku. To teda z toho byli vyřízení. A oni, když tam přijdu a mám uniformu, oni neví, protože když jdeme pokládat, já jsem jinak v civilu, jo, a když jdeme pokládat věnce, tak mám uniformu, že? A teďka oni nás pozvou, na, když je zima, tak mám kabát, jo, tak není nic vidět, jo. My po mně sice koukají, myslím si, že jsou Polák třeba, ne? Pak jdeme do City Hall, nás pozve na oběd, tak tam se musím vyslíct. No teďka oni na mě valí oči, kde jsem vzal ty křídla? Já říkám, no já jsem tady celou válku lítal jako pilot. Jež, to si nedovedete představit, to vyptávání a všecko možné. A vždycky, když jsou, tak si kupuju takovou plechovku, to je výrobek španělský a dodávají to do Anglie a z toho se dělá 6 skleníček, uděláte z toho pomerančové marmelády. Jo? No tak prostě jsem šel koupit marmeládu, tak jsem si vzal dva. Postavím to potom v supermarketu na ten jezdící pult a za mnou stála paní, já nevím, 75 a 70 roku a říká mi, pane, vy budete dělat tolik marmelády? A já říkám, drahá paní, já nejsem odtud, já to povezu do Československa, víte? Já jsem tady za války lítal jako pilot. No toto, když uslyšela, tak mě hned houpla kolem krku, začala mě líbat a děkovat, co jsme pro ně za války udělali. Takže my tam máme moc dobrý jméno v Anglii, Čechoslováci. Lepší jak Poláci, kterých bylo daleko, daleko víc. Zůste A mi, jinak. měl jste tam tedy nějakou třeba, jako jste říkal, že Angličanky vás učili anglicky, měl jste tam nějakou vážnější známost, Ano, nebo? tak vážně si na mno, byla vážně si na mno, nakonec přišel komunistický převrat, já jsem se tam stejně chtěl vrátit, bohužel už to nešlo. Protože tehdy přišel 48. rok, tak já jsem přerušil veškeré styky s Anglií, až už jsem věděl, jak to chodí tady, takže já jsem přestal psat, já jsem přestal komunikovat s Anglií a vůbec jsem jako o Anglii nic nevykládal jsem nikdy nic, abych prostě, a taky jsem dopadl tak, jak jsem dopadl, že mě jako jednoho z mála nezavřeli. Jinak počítám, že 80%, 75, 80% lidí, kteří byli v Anglii, byli zavření. Ani vás nějak nevyšetřovali nebo předvolali nebo A něco tak takového? já když jsem měl dílnu, tak já jsem byl pod drobnohledem STB, protože já jsem opravoval motocykly pro STB. To si nemůžu nikdy v životě zapomenout adresu STB Brno Příšní 20. To byla adresa, na kterou se psal účet na ně. A že to já jsem tam byl pořád pod kontrolou, to furt. Jednou jsem dělal sběr s nějakýma dětskama tady na Veveří, no a jezdil jsem s Tatrou, ne? A teď mě potkal jeden estébák, co tady dělá? Říkám, dělám tady s dětskama sběr, co bych tady dělal? Takže oni mě měli pořád pod merkem. No a jsi říkal, že jste uvažoval o emigraci, nebo jak jste No tak to? do toho 48. roku, my jsme totiž původně chtěli se vrátit do té Anglie. Jo? Psali jsme do Tilbury, to je v Londýně, Baťovi. No Baťa nám odepsal, že nás veme, a musíme demobilizovat v Anglii, jo? Pak se to nějak zešlo, pak jsme měli zase nabídku jít lítat do holandské Indie, jako hlídkový letci, za 5 let penze platilo se zlatem tam, jo? A taky potom se to nějak zešlo, no já jsem potom z té vojny odešel, tak pak už jsem měl tu dílnu, no a nakonec pak jsem se oženil tady. A jak se člověk potom už ožení, tak to už je konec, to už. Takže přes po únoru 48 přes kopečky to jste Ne, nechtěl utíkat. ne, ne.
Já jsem po té válce, když jsem měl tu dílnu, tak jsem jezdil motocyklový závody, jo. A jo, moc závodů jsem vyhrál, jako těch juniorských. A potom, až jsem přestal jezdit, tak jsem zase dělal Angličanům mechanika. Když přijeli, ne, přijeli sem, tak jsem jim dělal mechanika. A byl tady Švéd, jmenoval se Alvar Stromberg a měl generální zastoupení pro Benelux Fordu. A já jsem udělal mechanika, no a taky tam měl 350 ajsku a tekl tam voli, tak já jsem to spravil. A on pořád na mě, abych já s ním jel do Švédska, že mu budu dělat mechanika, že s ním budu jezdit po závodech. Říkám, no jo, ale já jsem ženatý, víš, tak vemeš manželku sebou. Říkám, no jo, ale já mám taky syna, tak vemeš aj syna. Říkám, nemůžu, protože kdyby nás chytli, tak to by bylo minimálně tak 10 let v kriminále, takže to nepřipadá v úvahu. Takže vždycky, když přijeli, tak já jsem byl mezi nima, jo. Pak s Mirkem Čadovým, to byl, udělal, myslím, ředitela 12 let na. Nebýt Čady, tak nevím, jestli vám to něco říká. Mirek Čadu jezdil jako tovární jezdec Javy nakonec, jo. A Mirek Čadu se zasadil o to, že je ten brněnský automotodrom. Nebýt Čady, tak ten automotodrom nebyl. Ten má na tom největší zásluhu, jo. Ten jezdil ještě ke Štrougalovi orodovat a co já vím, co. Takže díky jemu stojí dneska. A tak vždycky, když prostě byly závody, jo, tak jsem šel za Mirkem, tak jsme měli lístky všude. Co jste třeba dělal 25. února, nebo co si jestli si pamatujete nějak, jako máte nějaký jako přesně to, ten, Ne. kdy Gottwald Ne. mluvil, nebo nějak to jste nevním, jak jste to vnímal, ty únorový Ne. dny? To už je tolik let, že to už si nepamatuju. Co bylo? No samozřejmě, že jsme poslouchali ten projev a odsuzovali jsme to, že? Ale abych na nějaké detaily nebo co bylo, to už si člověk za ty leta nepamatuje. Politicky jste se nějak jako třeba v té pováleční době Ne, neangažoval? politicky já jsem se vůbec neangažoval nikam. Do politiky, já jsem řekl, až se postaví ten pomník Benešovi, jo, tak do konce svého života mě může kdo chce, jak chce přemlouvat, a už se do ničeho nezapojí. Do ničeho. Takže já tady kolem tohoto lítám 4 roky, mě už se kolem toho v noci zdá, a co já vím, co. Co já už jsem s tím strávil všeho možného. Pač my jsme vybrali, když byla v Kounicích se pokládali věnce, jo, tak já jsem prostě chtěl přečíst něco a já jsem myslel, že to pořádá obec legionářská. A ona to obec legionářská nepořádala, to pořádalo to město Brno a pořádalo to město Brno a doktor Balašáková, to jsou ty organizace všecky. A Balašáková mi řekla, pane Boček, nemáte nárok. To už je. Teď jsem psal panu prezidentovi. Toto je psaný 6.6. a 22. října já už jsem jí chtěl napsat dopis. Sprostej říkám, já proti ním, já od nich nic nepotřebuju, jo. Tak toto mě potom ona napsala. Po těch měsících. Tam byla výstava takových velikých portrétů našich zahraničních letců. A já jsem přišel za ním a říkám, pane ministře, vy už si na mě nebudete pamatovat, a jelikož má firmu, on říká, pane Boček, já si vás pamatuju z Vyškova, jo. A říkám, toto jsem tady chtěl přečíst, jo. Já vás tomu jako první podpořím, jo.
Netrvalo týden, volala mě jeho sekretářka, pane Boček, jaký máte konto? Já říkám, ještě konto nemá, ale zřízený. Tak jsem přes svaz letců zřídil konto, měli jsme na ten kontě už 198 tisíc a volá mě doktor Balašáková. Pane Boček, vy nemáte povolené konto, vy můžete dostat až 500 000 pokuty. Já říkám, no to mě říká, to je pěknou věc, jo. A říká mě, my už to neděláme, musíte jít na kraj a zařídit si to na kraji. Zřejmě vzala telefon, volala na kraj, jo, takže jsme přišli na kraj, tak jsme museli napsat, jak nám to nadiktovali, tu žádost, aby nebyla chyba nikde, a odvezli se to do Prahy na obec Legionářskou a tam jsme potom zařídili konto u Komerční banky. A potom jsme teda ty peníze převedli na to konto do té Komerční banky. Takže není to jednoduchý. Já jsem přišel, když se otvíral v Kožlanech pomník, jo, tak jsem přišel za Klausem. Až to skončilo, tak byl na Sokolovně raut, jo. A Klaus tam seděl a horál mě, říkal, pojďme se rozloučit s panem prezidentem. Tak jsme šli, teď tam stále to, no to musíte počkat, až pan prezident tady dopije a domluví a tady to říká. Za chvíli říkal, my nemáme čas, my jdeme zpátky do Prahy a toto. No tak nakonec řekl panu prezidentovi a tak já jsem panu prezidentovi řekl, pane prezidente, mohl bych vás požádat, kdybyste byl tak hodnej a z vašeho reprezentačního fondu nám dal nějakou korunu na pomník prezidenta Beneše v Brně. No tak postavil hlavičku, říkal, ale já žádný reprezentační fond nemám. Napište na prezidentskou kancelář. Tak já jsem napsal na prezidentskou kancelář, jak se to tam čtel, a za tolik měsíců mě odpověděli. A já už jsem byl na brošere, řekl, já vám napíšu takový sprostý dopis, že máte do 31 dní odpověď, buď to kladně nebo záporně, a vy tady děláte mrtvýho brouka a... A pak poslal nějaké, tady píšou, že poslal nějaké peníze, 5 000 nebo... 5 000 poslal, 5 000. Město Letňany nám dalo letcům čestné občanství. A to obnášelo 10 tisíc, jo? Ten můj kamarád Horal, to je, on byl na středním východě a pak byl jako velitel tanku u Dunkirku, jo? Po 90. roku se vrátil sem, koupil v Praze nějakou ubytovnu a zařídil z toho... Tam hotel Duo. Hotel Duo znáte? Znám. No, tak to je jeho hotel. Další hotel má hotel Růže v Českém Krumlově. To je udělaný z kláštera. A další hotel koupil, má hotel Inn na náměstí v Krumlově. Jo? Hmm. Takže já všechny ty hotely znám. A nevím, my jsme velcí kamarádi s Jendem. Ne? A tak Horal má největší zásluhy na tom, že stojí pomník prezidenta Beneše na tom Loretánském náměstí. A mě řekl tak, a ty zařídíš, aby stál pomník prezidenta Beneše v Brně. Říkám, to bude moc pěkný, moc pěkný. Přišel jsem za primátorem Svobodu, s kterým jsem byl pokladat taky věnce v té Anglii, jo. Pan primátor, že bude o tom přemýšlet, jo. No tak o tom přemýšlel rok a tak potom já jsem na ně udeřil, to už on tam nebyl zase, že? A to už byl Onderka zase. Ne, ještě byl Svoboda po něm, jo. A když vy nejste Brňák? Ne. Tady u soudu dělali pomník, jestli třem odbojům, nebo takového špicu stalo to, takové triangle, stalo to, myslím, 1 200 000, jo? A já jsem psal prvnímu náměstkovi, Svobodovýmu, jo? Aby nám město Brno na to přispělo nějaký peníze, jo? A Holík napsal, že město Brno se do toho finančně absolutně ani jednou korunu nezapojí, jo? Dobře. Tak on tam byl, až všetci domluvili ti papaláši, já jsem byl v uniformě samozřejmě, ne? Tak jsem šel za Svobodem a říkám, pane primátore, zachovali jste se k nám macešsky.
A on mě říká, no co, teď já jsem vám řekl, až budete mít nějaké peníze, tak že vám něco přispějeme, jo. A já si do huby teda nevěděl, říkal, teď vy si úplně protiřečíte. Já jsem psal vašemu prvnímu náměstkovi, ten mě odpověděl, že město Brno se absolutně do toho nezapojí. Finančně, jo. A pak jsem šel ještě nadat tému Holíkovi a šel jsem od nich pryč, hotovo. Paš. No teďka, když byl Duchoň, tak Duchoň ten nám dal 3 000. Horal mě dal 10 000 na pomník, jo. A teďka, když jsme dostávali to čestné občanství, tak jsme k tomu dostali 10 000. Každému nám dali, jo. A Horal říká, já ti dám na ten pomník. Jo, říká, no počkej, ty už dal 10, to nevadí, já ti dám ještě ty další 10 000. Takže teďka dal další 10 000 a teďka, když nám chybí těch 100 000, jo, tak já říkám, jo, byli jsme na tom zasedání, kde nám přiškli těch 800 000, a tak jsem volal Horalovi, Honzo, přiškli nám těch 800 000, ale schází nám ještě 100 000 asi, jo. Poslouchej, potřeboval bych, abys využil tvých známostí a zehnal nám nějaký peníze, jo. Dobrý. Měl tam nějakou jednání, nějaký, říkám, neruším tě, vy si slyšíte na moc hlasu, ne, dobrý, dobrý. Tak jsem mu nadiktoval konto, jaký máme ještě. Za chvíli mě napsal dopis na Hedu, ona je Mládková nebo Metková? Mládková. No, obojí. Ona dala státu asi 100 milionů nebo co a chtěla na té kampě zařídit muzeum Verichovi, jo? A nepovolili to, že? A ona, myslím, tam žije, jo? Protože Horal napsal dopis na ňu, já abych to podepsal, abych jí to poslal, jo? Protože my, když jsme v hotelu slavili 85, to jsme byli 4, Milan Malý, já, Dubes a... Horal. A Horal, jo? Na Horala bych zapomněl. A ona tam byla pozvaná taky, jo? A tak jsem to předevšírem posílal. Tak jsem zvědav, co bude, jestli nám něco pošle nebo nepošle. A teďka, já ho znám taky, to je civilní pilot, která dělá akrobaci, Milan. To je jedno, asi na něho vzpomenu. A tak Horal mu poslal mail prostě Milanovi, aby přes jeho známosti nám zehnal nějaký koruny, jo. A teďka je to 14 dní, 3 neděle, mám to je jedno, na tom nezáleží. Minister obrany a Hašek, hejtman, nás pozvali na oběd na Starou poštu. Víte, kde to je? On tam řídil Napoleon bitvu u Slavkova. Jo? Tak tam je restaurace, muzeum, tak tam jsme byli. Jo? A byli tam novodobí veteráni a asi 4 jsme tam byli my. A setkali jsme se na vojenském velitelství, a teď tam přišel chlapík, jo? No, přišel tam, jo, sedl si. A teďka ten kapitán říká, panu, nevím, jak se jmenuje, jemu je 101 roku. Říkám, poslouchej, tobě je 101, to mě říká ještě chvíli. Normálně přišel a teď mu říká, pane, jak jste přijel? No, já jsem přijel vlakem. A s kým jste přijel? No, sám. No, já to mám na nádraží daleko, přes kilometr, tak to já jezdím vždycky na kole. 101 roku. No a tak prostě nám dávali potom nějaký takový, že jsme se s nima setkali. Mám to tam hozený, takové obraz je to veliké. A vedle mě seděl nějaký Michal Hečko. To je z podkarpatské Rusy, kluk, jo, on je mladší možná o 2 roky, jak já, nevím kolik. A my jsme seděli spolu na legionářském výboru tady, jo, a tehdy předseda Kršmář už dávno umřel, jo, napsal seznam celého výboru, tam byly adresy, jak kdo měl telefon, telefonní čísla. A tak on mě říkal, že je v Kunštátě veliký barák, zahrada veliká, včely má a to má, a já říkám, ty, máš, jo, já si přijedu pro švestky. Jen 14 dní tam budu pro švestky. Jo, přijeď, budeš švestky, ne?
Teďka říkám, my jsme jeli na rekreaci tady za Novým městem, říkám, tak já musím v Českém štátu mu říct, že za týden, že se budeme vracet, se tam stavíme. A říkám, páni, kde já jsem napsal to číslo? Já jsem napsal na tu pozvánku, tu jsem vyhodil samozřejmě. A teďka jsem šel o 11:45 na záchod a vzpomněl jsem si, že já mám v kalendáři, tak hned lapl, říkám, jo, tady je Heško, je to dobrý. Tak jsem mu volal, říkám, Michale, my nepřijedem, my přijedeme, až se budeme vracet, jo. Tak mě potom ještě volal a tedy jsme byli na tom zasedání, tak předseda obce Ligonářské se s tím mladým Hečkem zná, to je inženýr architekt a je to dobrý podnikatel, protože dělá pro ty supermarkety ty šochtle, jo, ty obchody a tady toto. A dělal pro nějaký, nespomenu si, která ta firma to byla, a oni mu dali odměnu nebo něco. Takže nám dá 60 tisíc, říkal Jara. Ne? Já jsem se v tu nedělu setkal s ním, se starým teda, starý už na nás čekal, a on tam byl taky ten mladý, jo, a tak se mluvilo a on mě říká, že nám dal 50 tisíc. Tak já jsem mu osobně poděkoval, jo, a on říká, no to byly německý peníze, říká, německý peníze půjdou na Beneša. Tak on nám dal 50 tisíc. Tak teďka jsou čekají, teď čekám, co bude jako dál. Včera, protože ten podstavec to dělá tady Kamena v Brně a já jsem tam tehdy byl, jo, podepisovat tu smlouvu a tak to bude stát ten kameň a co bude dokola to broušený 133 tisíc a že to je tak akorát napjatý mrčel pan vedoucí, jo, a tak chtěli, aby jim poslal, a když jsme dali zálohu 65 tisíc, tak jsem si myslel, že Kruml jednatel mu to poslal, protože on má mail a všecko. A říkal, ne, já jsem jim to neposlal, já jsem jim poslal mail, ať mě pošlou fakturu, abych já to měl kde založit. Že my až postavíme ten pomník, tak my to konto musíme vyúčtovat. To musí všecko sedět, že? A tak já jsem byl včera v bance, nevěděl jsem, jestli ten Hečko poslal ty peníze nebo ne. Tak jsme tam měli 92 tisíc a 10 tisíc dlužíme na pomník. Až oni přivezou z té Prahy ten pomník a instalují, tak dostanou 10 tisíc, jo. A tak jsem byl včera v bance, kolik tady máme peněz, jo, 154 tisíc. To není možný, říkám, kuňa, on to poslal 65 tisíc, pak mu volám, říkám, já jsem to neposlal, říkám, proto mě to bylo divný, takže nám chybí tak 50 tisíc. No, já jsem se chtěl ještě dát jako na tu, jak právě to se pak nějak jsme to zamluvili, jako na ten první operační let, jako no. kde jste to, že jste nějaký ten ostrov, nebo co jste říkal? To jsme doprovázeli tehdy asi 20, myslím, Bostonu, a bombardovali ten ostrov Walcheren, tam nějaký průmyslový závody. A to byl kde ten ostrov? Nebo to bylo v Holandsku. V Holandsku. To bylo v Holandsku, jo. No a to byl můj první let, no když jsme tam přiletěli, tak byl flak. Jo, to bylo černo na té obloze. No já když jsem letěl na tom boku, tak já jsem se začal prostě vzdalovat od té skvadru. To byl poprvní, jsem viděl, jak po nás cílí, ne? No nic, až se to odbombardovalo, letělo se zpátky, tak jsem se zařadil a oni nám vždycky říkali, nesmíte se od skvadrony utrhnout. Jak se někdo utrhne, tak Němci je odbochnou, protože hned jdou po něm, jak je sám a co já vím, co? Tak jsem říkal, přizadil jsem, říkám, no teďka až přistanem, tak mě zavolá velitel. A ten mě teda tak zeřve, jo, že teda jsem se utrhl a tady toto. Tak říkám, to se zvědají, co bude. Jsme přistáli a furt jsem čekal, že mě bude velitel pérovat a velitel nic. Velitel mě neřekl nic. Paž to byl úkaz každého nového pilota, který letěl poprvní někam na nějaké operační let. Jo. Takže to se obešlo.
bez jakýchkoliv následků. Takže já za tu krátkou dobu, co já jsem tam jako s nima lítal, s tou 310. do té konce války lítal, jo, tak mám 26 operačních letů na Německo. A ty pověděl, byly to prostě doprovázení bombardérů? To bylo hlavně doprovázení bombardérů. Doprovázení jsme bombardéry a to bylo nad Essenem a já jsem tam uviděl 163. Messerschmitta, to byl ten raketovej, jo. Tak ještě s Churáněm, ten mě byl na čísle, tak jsem volásil velitelovi, že prostě vidím tu 163. Messerschmitta a že jdeme po něm, jo. Tak on byl dole, tak jsme valili dolů. A jak jsem se dostal, tak na 800 jardů za ním, to ještě daleko na střílení, tak nás musel uvidět a hned to bylo pryč. A setkal jsem se v hotelu Duo s pilotem, to byl jeden z nejmladších pilotů, byl ještě o rok, myslím, mladší jak já, a ke konci války lítal Messerschmitt 262, to byl ten dvouturbinový, jo. A byl nad Německem zestřelený a zestřelil ho můj velitel Hartmann. A my jsme se spolu setkali v hotelu Duo. Německý pilot. Německý pilot, jo. A jmenoval se, myslím, Franz Wiener. Každý, on taky lítal 109 Messerschmitta, tak nám dal každému vázanku. S Messerschmittama, se 109. A já to nenosím, jo. A tu motor. A tak já jsem přistál bez podvozku, že? A tak jsem z toho, to je ta L159. Pokračujte s tím. Oni nás zvou do náměště na letiště taky, jo? A tak já se ze všema těma velitelama znám v tom náměšti, že? A tak když jsme tam byli naposledy, tak nám tady toto dali. A teďka, když tady bylo to cvičení s těma Angličanama, tak poprvé jsem tam byl, taky s nima, jo? A to jsme byli v civilu, jo? A teďka prostě, když to bylo podruhé, to cvičení, to bylo letos, tak nás přijeli pro nás autobusem, odvezli nás na letiště a já jsem byl v uniformě, ne? A teď tam byli všetci ti kluci, ti Angličani, mladí a co já vím, co, jo? A teďka mě tam uviděli, jako v té uniformě, teďka uviděli ty křídla. Tak za mnou, jo? A teďka, kde jsem ty křídla vzal? No tak já, když jsem jim řekl, jsem lítal v Anglii, za války, tak to bylo. To bylo nějaké řeči, vyptávání, kde a co. A oni už dneska jako taky asi mladí Angličani, jako už jako moc historii taky jako neznají, že jo? Mladí Angličani vůbec neví, že byla druhá světová válka. Mladí neví nic. Mladí neví nic. Pamatujete si, co jste dělal jako třeba vlastně to 8. května, když jste se dozvěděl konec války? Tak to bylo normální. No jestli nějak jako něco s tím nemáte nějakou spojenou, jako nějakou konkrétní vzpomínku, jako kde vás to zastihlo třeba, nebo, no prostě, nebo co jste dělal, jak jste to slavil? No tak nakonec se to oslavilo v hospodě večer, že? To se oslavilo v hospodě večer. A jinak na letišti, když bylo konec války, tak bylo nějaké veliké setkání nějaké bylo, kde všichni teda Angličani, kdo na letišti byl, tak to byl nastoupený, ale byl tam velitel letiště, měl proslov, že je konec války a tak dále, no tak všichni byli šťastní, protože po těch hrůzách, co bylo, to teda bylo něco. Třeba v tom Londýně, to kdybyste viděl, jak ten Londýn byl rozbitý, hrůza, hrůzoucí, ty lidi, to spávalo všecko pod zemce, v undergroundu. A jinak, že třeba biografu, jo, byl biograf a byl nálet, jo, na
plátně se ukázalo, že je nálet prostě, aby se šlo do krytu. Jestli odešlo 10 lidí, jinak všechno zůstalo, jako by se nemetlo. To se nechodí. Tancovačka, nálet, no tak je nálet, no nás to nepostihne. A to my, co jsme lítali, tak jsme říkali, no nás to nemůže postihnout, to postihne vždycky toho druhého. Jinak by člověk třeba tam nešel ani. No to bylo v té poslední škole a já jsem měl letět na takový krátký přelet, trojúhelník, jo. A já jsem odstartoval a říkám, musím jim ukázat, tak se startuje, jo. Tak prostě jsem to na té dráze přidržel, ještě ono to, tak to přidržíte, teď to zvedne, tak hry zavřete podvozek a to ještě udělá tak, jo. A teprve to stoupá na vrch. A já jsem byl ještě nad letištěm, jo, na jednoho bucha, teďka to vylítl glykol z výfuku, hotovo, jo. No tak co teď? Prvně otevřít kabinu. To byla první věc. A teďka my jsme byli prostě uvázaní na takovým laníčku. Tady za krkem prostě ty popruhy, co jsme byli uvázaní v té sedačce, byly na laníčku, že? A to jsem na tom laníčku měl, tak jsem se mohl v tom kokpitu hejbat, jo? A já jsem to neměl zajištěný. A teďka, když jsem tu páčku prostě dal na druhou stranu, aby to zajistilo se, tak ono to nechtělo se zajistit, takže ono to chvilku trvalo a teďka jsou tam takový malý pole a to je všechno ohrazené jako zítko a teď tam rostou keře, to jsou takový, no tak vždycky, když je nějaká překážka a jdete prostě bez podvozku na přistání, tak musíte jít kolmo na tu překážku, jo, protože jak chytnete křídlem, tak co se otočí, rozbije se to a člověk třeba v tom zůstane. Až po tom startu to obyčejně končí, že člověk zařve. No, tak já jsem šel na to přistání, na to jedno pole, kolmo a říkám, já jsem ještě dlouhej, no tak jsem to musel skorigovat zase na další pole a teďka prostě, jak už jsem byl u té hráze, říkám, já to zkusím ještě přeskočit, tak jsem na to trochu potáhl, to už jsem ostruhou chytl vozem, ale to já jsem nevěděl, že jsem seděl v té mašině, jo, a jak jsem prostě přelítl přes ty keře a přes tu hráz, tak zůstalo tam půl křídla a já jsem spadl mezi krávy. Tak teďka tam začalo něco syčet, jo, tak hned jsem odevřel ty dvířka, vyskočil jsem z toho, zapalil jsem si cigaretu a teď jsem začal nadávat. A teďka ze silnice prostě utíkal nějaký civilista, a tak přišel a já jsem prostě mu říkal, aby mě u té mašiny počkal, že půjdu na farmu, si zatelefonovat na letiště, že jsem tam havaroval, ne? My jsme se nebyli stavu domluvit, protože on koktal. Tak nakonec jsme se domluvili, já jsem přišel na farmu a říkám farmářovi, že bych si potřeboval zatelefonovat, že tam mám na jeho poli letadlo. On říkal, že nic neslíš, říkám, no já jsem tam havaroval, jsem přistával bez motoru, jako jo. Tak jo, no tak nakonec pro mě přijeli, jeden plukovník pro mě přijel a první, co bylo, že jsem startoval přehřátou mašinou a protože jsem havaroval. No toto, když mě řekl, já už jsem byl tak nabroušený, já jsem mu nadal jak psovi, přestože jsem byl seržant jenom, jo. Co si o mně myslí, že nesu žádný blbec, abych startoval s přehrátou mašinou, že jsem dělal mechanika, že vím, co mám dělat. A no, že to prohlídnou a kde si tak to prohlídli a nakonec mašina byla přehrátá, takže nebylo to mojí vinou, jo, takže tím se to skoncovalo. Odvezli mě na letiště k velitelovi, velitel byl Kanaďan. Přišel jsem, zahlásil jsem se, že jsem jako pilot z té havarované mašiny, otevřel tabatěrku, nabídl mě cigaretu, zapalte si a pak si povykládáme. No tak jsem kouřil a povykládali jsme se a bylo to v pořádku všechno. A hned druhý den
jsem šel na ten stejný přelet, jo. Já jsem se díval až teď po letech, jsem si na to vzpomněl, říkám, paní, kdy oni mě pustili lítat? Protože když se něco stane takové, tak hned sednete do druhé mašiny, abyste se nebáli, jo. Tak hned druhý den jsem šel na ten stejný přelet a já, když jsem se vracel na to letiště, tak mě zase začala lítat teplota, 90, 120, jo. Říkám, kurňa, co je, jo. A já, až jsem přistál a zavřel jsem plyn na runway, tak teprve vylítl z jedných vefuků, tam zase odpadlo jedno těsnění pod hlavou. Takže tam přišel ten glykol, jo, takže přijeli s traktorem a otáhli mě. Tak to byly dvě takové. A po třetí jsem měl nějakou poruchu, tak jsem přistál v Bruselu. To už v Bruselu byly tři letiště a já jsem prostě na rádiu jsem odevřel a mě dali nejbližší letiště, tak mě konvenovali do toho Bruselu. Tam byly tři letiště. A jak už jsem potom byl už skoro na zemi, jo, tak jsem žádný letiště neviděl, teď jsem tam kolem toho Bruselu lítal a něco jsem zahlídl, nějakou plochu, a tak jsem prostě tam, jak říkám, udělal sklopku a teďka oblítnu to letiště a vidím tam německé mašiny, naše mašiny. Říkám, co, oni mi dávali zelený světlo na přistání. A tak já jsem prostě udělal okruh, šel jsem na přistání, otevřenou kabinou chodím na přistání vždycky, že? Tak jsem se díval na ten perimetr, jsem to držel na vrtuli, jak se říká, kdo tam chodí. Až jsem zjistil, že tam chodí Angličani, tak jsem to zavřel a přistál jsem. A při rolování k věži mě praskla pneumatika. Oni říkali, jo, my pneumatiky nemáme, musíte tady tři dny sedět. Tak já jsem se ohlásil na letišti a když přistál pilot na cizím letišti, tak se musel na věži ohlásit a oni hlásili na jeho letiště, že prostě tam sedím z těch a z těch důvodů. A jelikož tam tehdy přistálo dost mašin, tak oni mě nehlásili do Anglie, že já tam sedím. Za tři dny já jsem si šel vypůjčit peníze, protože jsem neměl franky, tak jsem si vypůjčil peníze, říkám, v Anglii to zaplatím. Mám to dodnes platit, protože mi na to zapomněli. A tak jsme oslavovali s Angličanama, že? A za tři dny prostě oni dovezli pneumatiku a já jsem odstartoval a přiletěl jsem prostě, to jsme byli tehdy, myslím, v Bradle Bay. A přiletěl jsem prostě na letiště, no a přijdu na pilotku a velká mela, velitel melu na mě, že jsem se nehlásil, že už jsou nezvěstné, kde si, co si. Já říkám, já jsem se normálně ohlásil na letišti, kde sedím, odkud jsou, co jsou, jo. Za to, že mě nehlásili, že tam přistálo tolik cizích mašin, za to já nemůžu, jo. Pak jsem přijel do Londýna na dovolenou, no jak mě tam uviděli chlapi, co mě znali, to se hned, jak někdo byl ze středu, prostě nevrátil se, tak to se hned rozkřiklo po všech skvadronách. Jo, a přijdu do Londýna, co tady děláš, když ty jsi ještě mrtvý? Jo, říkám, jak vidíte, ještě mrtvý nejsou. To jsem měl jednu takovou, pak jsem byli v Německu, jsme byli a mě začalo svítit červené světlo, že to nedostává benzín, ta mašina, ne? A ještě než jsme tam letěli, tak Choraňovi říkám, vem to, hoň to, vytáhni to do 10 000 a půl hodiny to tam honí jak psa. Říká, ty to je všecko dobrý. Tak jsme odletěli do toho Německa, začalo mě svítit to červené světlo, tak jsem se ohlásil velitelovi, že mám poruchu a že se vracím. A kdo se vracel přes kanál zpátky, tak vždycky s ním jeden pilot letěl. A on se ptal, jestli chci prostě doprovod. Já jsem řekl, že ne. A tak jsem se přepl na další knoflík a v Anglii jsem se jim ohlásil, aby mě dali prostě kurz na nejbližší letiště v té Anglii. A tak mi dali kurz a já jsem prostě letěl a teďka ten nějaké páté smysl mě řekl, až to normálně letělo, abych stoupal, jo. Tak jsem teďka stoupal, pořád jsem lezl na vrch. Nevím, v jaké výši už jsem byl tehdy, když ten motor přestal, začalo to vynechávat, jo. No tak já jsem prostě dělal všecko možné, plynovou páku, teď jsme měli šprisku na benzín, všecko možné jsem dělal, abych to dal do chodu ten motor, jo. Nakonec to dopadlo, takže ta vrtula se začala protáčet jenom, jo, já už jsem neměl čas, abych vysílal.
A tak teďka, jak je to bez toho motoru, tak to jde jak kameň k zemi. No tak jsem letěl nad tím kanálem a říkám, no nic, jak přiletím do 1000 feetů, tak do toho kopnu, vyskočím z toho. Tak už jsem byl odkurtovaný, odvázaný, akorát jsem měl padák a přišlo 1000 feetů, to je těch 300 metrů, 330 asi, jo. A ono do té vody se nikomu nechce, říkám, ještě chvilku. A než jsem to domyslel, dořekl, tak ten motor bafl a teď to jelo v pomalých obrátkách. Že já jsem to udržoval v horizontu, no mírně jsem, malinko jsem stoupal, jako jo. Říkám, tak, jsem něco vystoupal, teďka říkám, no kdyby to vysadilo nad tím pobřežím, to by bylo špatný. No tak jsem nakonec doletěl až na letiště, normálně jsem přistál, šlo to do hangáru, udělali prohlídku, všechno bylo bez poruchy. Až flight sergeant Kirchner vzal šroubovák, v levém křídle byla díra a jestli to byl filtr, nebo vypadalo to jako chladič, tak to propichl a to bylo plný jako bahna. Tak oni neměli náhradní, tak Jiránek tam udělal havárku, to rozvil úplně na letišti tu mašinu. A tak vzali to z té mašiny, dali to tam a mašina lítala perfektně do konce války, perfektně. Taková blbost. Takže to byly tři takové nepříjemnosti, jinak všecko dobrý. Všecko bylo vždycky dobrý. Takže člověk, který měl štěstí, tak tu válku přežil. Ten, kdo to štěstí neměl, tak bohužel to odnesl. A to jsme vždycky říkali, mě to nepotká, to vždycky potká někoho jiného. No samozřejmě, že když někdo umřel, no tak to se to vždycky, obyčejně to pochovávali tam, kde prostě ten pilot zahynul. Nějaké té vesnici nebo někde tak, jo. A ti Angličani ty hroby udržují, jo. Teďka, když bylo výročí Dunkerku, jo, tak jsme tam byli. To bylo letos, jen tam bylo, nebo to bylo loni, už nevím. Protože já toho mám tolik, že já mám popsaný kalendář. A tak prostě jsme letěli vládním letounem. Letěl pan vrchní velitel generál Picek, jo, já se s ním osobně znám, ještě když dělal noh sleda tomuto Havlovi, ten chlap dlouhý jak hrom, takže já se s ním znám osobně a tak on jako tam letěl taky, jo, no tak jsme tam prostě přiletěli a byli jsme tam v nějaké takové jedinice na obědě, obsluhovali tam Češi, jo, co si dáte? Dáte si Plzeň? A někdo říká, slivovicu, že bychom si dali. Jo, to říká paní, že to teda neví. Za chvíli nesla flašu slivovice, byla slivovice, jo. Takže my jsme tam měli občerství nějaký a pak se šlo na hřbitov. Tam je, myslím, 28 Čechoslováků pochovaných na ten hřbitov. Já bych vám přál ten hřbitov vidět, jak to je upravený perfektně, jo. A pak jsme šli na oběd zpátky. Jo, teďka se tam pokladali ty věnce. No my jsme salutovali, tam se pokladalo asi 28 věnců. Já jsem myslel, že už mi upadne ruka. No nic, až to skončilo, tak se šlo na oběd. A po obědě tam hrála vojenská kapela na pobřeží prostě pro to osazenstvo té vesnice. No co tam bylo lidí? Tam bylo 500 lidí minimálně, jo? Takže my jsme tam taky měli vyhrazené místa, jsme tam seděli a hrála ta vojenská kapela. A tak bylo hrozný teplo, krásný teplo. Najednou se to zatáhlo, jo? A vedle mě seděla Vlasta Šišková, to je vdova po generálu Šiškovi, jo? A měla kabát sebou. Tak se ochladilo najednou, říkám, Vlasto, to je dobře, že máš kabát, jo? Tak si oblíkla kabát, dobrý, no. A byli tam tři přímí účastníci těch bojů u Dunkirku. Jo, Horal byl jeden a dva ještě druzí,
Bär tam byl, to byl plukovník Bär, Horal a ještě jeden. A oni byli vrchnost pozvaná starostou na oběd, na radnicu, jo. Ani jeden z přímých účastníků nebyl pozván, jo. Takže mě to já bych to řekl, odplic, ale mě to tak dožralo tady toto, až jsme potom přiletěli na letiště, říkám, tak toto já pickovi nezapomenu, jo. Až jsme přišli do letadla, tak on tam má svou místnost, přes kterou jsme museli jít, tak jsem mu říkal, pane generále, kdo vybíral ty VIP hosty na ten oběd, jo? Já říkal, to já nevím, jaký VIP hosty? Říkal, no vy, a nevím, kdo ještě byl pozván starostou na oběd. A je velmi smutný, že jsou tady tři přímí účastníci těchto bojů a ani jeden z nich nebyl. Doufám, že z toho vyvodíte důsledky. Až příště něco takového bude. To mě teda... A co na to řek? Nic, nic. To mě pohlí žlučou. Tady s tímto, jo? Že tam žádný od toho chlapa nepozval. No ale ono je jako i ti tři účastníci, to je taky málo. Jako těch veteránů z Dunkerque jako ještě je hodně. No je, no tak... Že tam jako nevím, jak to vybírali, nevybírali, jo? Protože já jsem tam byl a Horal říkal, pojedeš do Dunkirku. Říkám, poslouchej, já s Dunkirkem nemám co společného. Já jsem kolem Dunkirku akorát lítal, pak jsme měli zakázaný lítat přes Dunkirk. Pak oni tam nějaký mašiny zestřelili, co tam chlapi lítali přes Dunkirk, tak zakázali Angličani přes ten Dunkirk lítat. Protože ono tam bylo asi 12 nebo kolik tisíc Němců a stejný počet tam zajaců anglických. Jinak to Angličani srovnali ze zemi a byl pokoj. Ale kvůli těm zajacům anglickým to zůstalo jako obležený. Zeptám se ještě takhle jinak. Máte třeba nějakou vzpomínku na 21. srpna 68, nějakou osobní? Jak se třeba prožil tenhle ten den? 21. srpna, když přijeli Rusi, tak jsem byl teda hrozně překvapený, že toto vůbec mohli udělat, jo? A vedle mě bydlel Honza Kruml, dnešní můj tajemník ve výboru pro postavení pomníku prezidenta Beneše. No a oni jako vlastenci začali jezdit autama v lajku a teďka protestovat proti těm Rusům. A tak Honza bydlel vedle mě na veveři v bytě. Pane Boček, pojďte s náma. Říkám, Honzo, nikam nejezdí, zavřou vás, jo? Nechtěl si říct, no samozřejmě, že jak to skončilo, tak on byl zaměstnaný s architektem Fuchsem, to byl první architekt tady v Brně, Fuchs, že? To byl věhlasný architekt a on byl zaměstnaný u něho, Honza Kruml, oni taky dělali expo do Montrealu, jo? Takže jak tady toto přišlo a přišly čistky, tak prvně byl vyhozený Honza. Prvně ho vyhodili. Říkám, vidíš to? Tomáš, jak jsi mě zval? A víš, jak já bych dopadl? Já bych dopadl horší jak ty. Mě by dali do Jachymova, víš? Tak já už mám tady s tímto, říkám, špatné zkušenosti. Tak proto jsem se ničeho nezúčastnil. Jednou byla nějaká demonstrace na náměstí Svobody a my jsme šli s manželkou tehdy a přes to náměstí jsme jasně potkal teďka známýho, který byl zavřený v táboru nucených prací tady v té robotárně na Nové, jak byla ta robotárna, ne? A měsíc předtím, než měl být propuštěný, on utekl. A teď ho potkám na tom náměstí Svobody. Jak jsem ho tak hned se ke mně hlásil, říkám, že ne, ty pojď pryč, nebo jak ho chytnou, tak zavřou i nás. Tak ho nepryč od něho. A to byla ta tehdy, ta pomníková akce, tomu říkali v 48. roce naproti tiskárny Rovnost byla benzinová pumpa a za tou benzinovou pumpou se pokládal základní kámen na Benešův pomník, jo? A když
bylo první výročí, to bylo myslím v 47. a když bylo první výročí v tom 48., tak tam lidi začali nosit kytičky, jo, a přijeli estebáci, všetci to pochytali. A tady tento kamarád, co jsem říkal na tom náměstí Svobody, on utekl v tom pětiposchodovém baráku, jak byla tiskárna, Zář se jmenovala, tak utekl do toho 5. poschodí, tam byli akademičtí malíři, měli tam ateliéry a tam čekal až do rána, až se to všechno uklidnilo, tak přišel dom, že? A oni si večer pro něho přijeli a dostal 2 roky TNP, nucených prací. A tak měsíc předtím on utekl. Pavel Štot se jmenoval, teď jsem si vzpomněl. Pavel Štot. Takže to nebyly hezký vzpomínky tady do toho. No a třeba jak se, jestli zase další, teď bude 20 let od, jako vlastně od těch listopadových událostí, jak ty jste vnímal? To nevnímám vůbec nijak, protože ona ani ta vláda se k tomu nestaví, protože já, když teďka chodím kolem toho pomníku toho prezidenta Beneše a byli jsme třeba na britském vyslanectví, já jsem se potkal s Topolánkem a Topolánek tam byl s předsedou sněmovny se Sobotkou. Jo? A já jsem chtěl od nich zkusit vytáhnout na ten pomník nějaký peníze. Tak jsem přišel za nimi a říkám, co říkají na prezidenta Beneše. Ti začali řvat unisono, že ho nemají rádi. Tak jsem si řekl, s váma se nemám co bavit. A šel jsem od nich pryč, jo. A když potom bylo úmrtí prezidenta Beneše a Sobotka mluvil na tom shromáždění u toho pomníku tak kladně o prezidentu Benešu, já říkám, kdo ti tady toto složil, že ty to můžeš tady něco takového říkat, když jsi úplně opačného náhledu. Takže já tady toto neprožívám. Já už to beru jako... No jako... tak já myslím, jako v té době, v roce 89, jak jste tam roku 89, jaké změny to třeba pro vás přineslo? Tak myslím, že pro mě to nepřineslo žádné změny. Pač já jsem vždycky manuálně pracoval. Já nevím, dokdy já jsem člověk šedí. Já nevím, dokdy já jsem... Já jsem šel do důchodu v roce 78, 55 letech. To chodili oficíři, jo, a tehdy jsme si to nějak vymohli, že jako půjdeme v těch 55 jsme šli do důchodu, jo, tak já jsem potom ještě dělal 5 let v akademii věd, než mě ten jeden blbec komunistický vyhodil skoro. A já jsem skončil v pátek a v pondělí jsem nastoupil v Drukově, tam dělal můj nejmladší brácha, soustružníka, tak my jsme se střídali na mašině, on dělal na ráno, já na odpoledne, že? Tam jsem dělal ještě 5 let, to bylo 78 a 5, 83, to bylo 80, já jsem dělal asi do toho 90. roku, protože když jsem skončil po 5 letech v Drukově, tak jsem ještě nastoupil jako vratočuč na generálním ředitelství první brněnské. A generální ředitelství bylo v Hlinkách a tam chodili sami cizinci, hlavně cizinci tam chodili. No, jak, jestli přišli Němci, nebo jestli byli Švýcaři, nebo Švédi, ono to všechno mluví anglicky, tady tyto lidé, jo, takže já jsem se ze všema domluvil. No a když jsem tam byl rok nebo půl druhého roku, nebo k těm 2 rokům, co jsem tam byl, tak pan prezident Klaus zařídil, že důchodci, kteří berou důchod a pracují, takže se jim zvýší daně o 100%. No, tak já jsem šel za panem ředitelem a řekl jsem prostě, že jdu pryč. No on tomu nechtěl věřit, že půjdu pryč, že já jsem všecko vyřídil a měli mě tam rádi a všechno možné, abych zůstal a tak dále. A já mu říkám, pane řediteli,
já nebudu dělat na hodinu za 15 korun. Já si zadarmo půjdu lehnout na přehradu. A on říká, to máte pravdu. A tím jsem skončil, no a od té doby jsou důchodě. Tam to bylo celkem dobrý. My jsme dělávali 24, a když jsem potřeboval jet do Prahy nebo na nějaký ty akce, jo, tak tam byly ještě dvě ty ženský, jo, a jedna veliká komunistka tam byla taky, jo, tak já jsem si s nima vyměnil službu a o nic nešlo, takže to bylo vždycky dobré. Já jsem měl vždycky služby napsali celý měsíc v kalendáři, takže já mám ty kalendáře schovaný a je to dobrý, že když člověk si už dneska nepamatuje, kde co bylo, jak bylo, kdy to bylo, jo, a já vemu kalendář a tam to všechno je napsaný. Takže já vždycky, teďka včera bylo, říkám, ty kolikrát já jsem byl v tom Lícu, v té Anglii, jo. Tak já jsem vzal kalendáře tady, no, zjistil jsem, že jsem tam byl 4krát v tom Lícu, takže já mám v ten kalendář, já to mám vždycky popsaný, podívejte se. Já mám všecko napsaný, kde já mám být nebo kde nemám být, jo. To byly lázně tady, jo. A tady zase, to furt, no, když máme, každou první středu máme v Praze schůzu. Hotelu Duo. Tak to já jsem toto. No to je všecko tak popsaný. Manžel? A tomu dali fotku, jak jeho žena někde umývá podlahu. No oni, když mu to dali zarámované obraz, kde jste to vzali? Já jsem to nikdy neviděl tady. No tak, toto mám fotku z Anglie. To jsou fotky z Kanady s mým kamarády. To mě někdo se dál, já nevím. A ten bílej štítek, to znamenalo co? Že v leteckém kurzu. To je z 90. roku, když jsme byli pozvani do Anglie. Toto je 90. Toto je velitel Otmar Kučeruj, toto je Angličan, jo. A jinak to jsou všecko piloti, tady toto, jo, to je Otmar Kučera. Já už jich jména dneska neznám. A my jsme tehdy v tom Northwildu byli. To je ještě Hartmann. Toto je fotka, ještě když jsem byl, tady jsou ty stany, jo? To je z toho Čomlí pohárku. No možná, že si ženeme ještě něco jiného. Nebo já, chcete pustit? Já pustím. To je dobrý. Tady byly takové smutné události, kdy se nosili. To je myslím ten pilot, co jsem říkal, jsem uřízl mu tu hlavu. A bylo už v té době v Tuřanech letiště? Kdy je tam letiště? Letiště je tam, myslím, až po válce. Až po válce, jako dítě tam nebyl, když jste tam byl jako dítě, tak to tam nebylo. Než jsem odešel, jo, tak my jsme měli, tam ty pole se jmenovaly Dlouhé Hony. A to bylo nejúrodnější pole.
to byly nejurodnější pole, jo. A oni to tehdy prostě zabrali a těm lidem, co tam měli ty pole, tak jim dali náhradní pozemky. Ale s těma náhradníma pozemkama oni nesmí disponovat. Tak já nevím, jak to je. A tehdy, když matka umřela, jo, tak prostě tady ty náhradní pozemky, co byly, říkám, bo to já nemám zájem. Teďka měli jsme v těch Tuřanech barák, jo, a říkali, abych si ten barák jako vzal, říkám, co bych dělal se starou kuťou. Tak jsem se na to vybodl, no, vzala si to sestra, no, udělal si to krásný barák, mají, krásný baráček. No já jako vybavím, jestli to nebylo nějak jako, že jste chtěl k letectvu, že jste byl kousek vedle letiště, takže to tím, no tím tak to nebylo. Ne, to nebylo. Já jsem jako kluk, když už jsem chodil do té Měšťanky, tak já jsem dělal hodně letecké modely, jo. A já jsem vždycky udělal model letadla, dostal jsem samozřejmě jedničku za to. A teďka to někdo po mně chtěl, Vojta Pospíšil, ten magister, on ještě žije furt, on bydlí v Kohoutovicích, jo, tak to byl od doktora syn, jo, tak Emile, přelepně to. Já jsem to teda musel přelepit, jo, Vojta to donesl, jako, ale nikdy jedničku nedostal, vždycky dostal dvojku, jestli to věděli. Takže naposledy jsem dělal kondora, to mělo rozpětí, kluzak asi 2 metry a když jsem se po válce vrátil, tak ještě ten kondor byl na chodbě ve škole. Ještě to u stropu viselo. Takže já jsem do letectví a do motoru, to Paštink, ten kamoš, co jsme spolu utíkali, tak on byl o rok starší a on se učil automechanikem. On se nevyučil bořivoj, představ si to, já jsem myslel, že je vyučený, já jsem se až teďka dověděl, když oni píší tu knihu o něm, jo, že on je nedoučený automechanik, že až po válce teprve si zařizoval výuční list. Takže on už tehdy měl robota, to byla Java 100. To byl takový, mělo to šlapátka, jo, a my jsme na to udělali nožní řazení. Tehdy Java vyvinula 250 duplexa a to mělo nožní řazení, jo. A my jsme to prostě obšlehli, až když jsem chodil do pokračovací školy, jo, tak jsem měl kluky všecky známý ve všech řemeslech, jo, to byl kovotlačítel, to byl ze slévárny a co já vím co, takže všecko se udělalo, jo. Takže my jsme rozdělali tady to nožní řazení a kluci to odlili a všecko se udělalo a bořivoj, tehdy se jela Heinzova soutěž, tomu říkali, tak tehdy jel na tom robotu a jako první měl nožní řazení, to nikdo neměl. A všetci valili oči, že tam má nožní řazení. A to my už tehdy do těch motocyklů jsme začali dělat. No po té válce, když bylo, tak když já jsem měl tu dílnu, tak jsem jezdil závody taky, že? A ten bořivoj, ten jezdil závody taky. Ale ten bořivoj si zehnal potom mašiny, on měl 350 velocetu a s tou velocetou jezdil, pak měl Nortona, pak měl Moto Guzzi, jo? A on byl takovej. Prostě já jsem u něho byl zaměstnaný 4 měsíce, říkám, kamaráde, ty seš podvodník, s tebou já nemůžu dělat. Protože on si z kasy vypůjčil peníze, koupil auto a, jak se říká, udělal tomu petrolovému generálku, prodal to, vydělal na tom peníze, jo, a to, co si vypůjčil, dal do kasy a zbytek dal do kapsy. A my jako společníci jsme utřeli nosy, takže já jsem to vydržel 4 měsíce a říkám, s tebou já neděláš. Šel jsem na živnostenský úřad, zařídil jsem si živnostenský list, jo, a hotovo.
No tak, ono to trvalo. Počkej, jsem to měl od toho, počkej, ty to bylo od, ano, od toho 46. roku do toho 51. než mě zlikvidovali. Ukážu vám. No. To nic. Tady máte Kratochvíla, podívejte se. Tady je Kratochvíl. Je Jo, Kratochvíl jo, a to je Honza Svoboruje. Ten, co umřel. Tady máte krásného Kratochvíla, podívejte se. My tři, co jsme lítali u desítky. Toto je poslední podání ruky tomu Honzovi. Poslední podání. Tady se bavil ještě se Štanderou. No a tady ještě mezi nás vlezl. Toto je Jo, to je ten pan Svoboda, Svoboda. jo. John Scott. A tady je Dubec ještě s náma. Ten Dubec byl u vládního vojska, jo? A ve 45. roku oni byli v Itálii, utekli do Švýcarska a z toho Švýcarska se potom dostali do Anglie. Takže oni nastoupili v Anglii 5. ledna 1945 a byli zařazeni k letectvu. A byli v pilotním výcviku. No a ten jeden blbec, co tam byl s ním, on byl zaměstnaný na osily legionářské, prostě vykládal, jak lítal a co já vím, co, jak už napsal, on byl zaměstnaný v Praze 3, on byl ODSák a napsal článek v jejich novinách, jak jsem učil létat Angličany i Francouze. A on letadlo vůbec neviděl. No, kdo? Ten, co byl zaměstnaný, kurník, jak on se jmenoval. Já to mám, ten článek někde mám. On byl zaměstnaný na obci legionářské, jo? A on přišel s Dubcem 5. ledna. Chejstovský se jmenoval. Jo. Jo? A oni přišli 5. ledna do té Anglie. A já potom jsem temu Lojzovi se s ním nějak seznámil dost dál a říkám, Lojzo, kolik jste nalítali hodin? A on říká, Milku, my jsme letadlo ani neviděli, my jsme dělali jenom teorii, začátek. Poselství nebo životní krédo, jako se vlastně něco napadá k tomuhle tématu. To vám teda neřekl, co by mě k tomuto tématu, co bych vám měl k tomu říct. No jestli čím jste se třeba v životě řídil, jako jestli jste měl nějaký jako nějaké životní kredo, nebo kdybyste chtěl něco vzkázat budoucím Ne, generacím. já jsem člověk, který od malička se učil dělat přesné věci, jo? A já bych chtěl, aby lidé prostě dodržovali tady tu přesnost taky ve všem. Já třeba, když někam jdu a mám tam být o půl třetí, tak já už tam musím být ve čtvrt na tři. Já neexistuje, abych přišel pozdě někam. Já když řeknu, že tam budu v tolí a v tolí, tak může spolehnout na všechno. A taky, když se mě někdo třeba na něco ptá, kolikrát jsou tady nějaké rozhovory a kolem třeba té Anglie nebo kolem leda z čeho. A oni, když dělají se mnou, prostě se na něco ptají
A já, když jim něco řeknu, tak oni říkají, Boček, teda ten, když něco řekne, tak to sedí. Tak já jsem takový na všecko akurátní, jak se říká. A myslím si, že to si myslím, že to dodržují všichni, ono to není pravda, jo? Ono to není pravda. Třeba jsme byli, já jsem byl pozvaný do Tuřan, do rodné obce, abych jim tam něco řekl, jo? A já, mně se tam nechtělo jet samotný, tak říkám Laďovi Zadrobilkovi, to byl pilot, který byl tady kousek ode mě. Říkám, Laďo, pojedeš se mnou? Jo, já pojedu s tebou. Říkám, to se jezdilo od Grandu trolejbusem. Já říkám, Laďo, máme tam být tehdy a tehdy, tak já tam budu o 15:45 a budu na tebe čekat do 15:45. Když nebudeš ve 15:45 tam, tak já odjedu, jo? Tak já tam přijdu v předstihu, čekám a ten Laďa tam není. Tak ve 15:45 já odjedu. Já přijedu do Tuřan a on už je tam v plné zábavě, říkám, Laďo, co tady dělá? No já jsem přijel. Já jsem říkal, já jsem ti říkal, že do 15:45. No víš, on přijel trolejbus, tak já jsem jel. A to nebylo jednou, že? To bylo vícekrát tady toto. Já tady mám ještě takový jako... Ti naši představitelé prostě... Ty hrabou jenom pro sebe. Jak se dostane prostě na vrch, tak hrabe pro sebe a ti lidé, co ho tam prostě nějak došourali svými hlasy a co já vím co, jo, tak nakonec on je tam, on je ani nezná. On je ani, a aby pro ty lidi něco udělal, jde pak hlavně pro sebe. Já říkám, dneska jsou takový podvody za takový enormní peníze tady ti naši představitelé dělají, jo, a to se všechno zahrá do autu, jo. Tady někdo ukradne, já nevím, něco, co má vrt 5 000 a oni ho odsoudí na tvrdo. A ten tam miliony prošustruje, on se to zahrá do autu. A to mě právě jako nesedí. To já si myslím, v té Anglii to není. Bylo to hodně v menší míře. No, nevím, co tam bylo, teď tam něco bylo. Jsem. A byli tady týden, tak já jsem byl s nimi taky. Takže 3 dny jsme byli v Praze a 3 dny jsme byli v Českém Krumlově. To všecko platil Horal tady toto, jo? A já bych vám přál vidět ty lidi, oni nemohli chodit třeba nic. A teďka jsme byli v takovým jako v tom hotelu Inn, dole v podzemí. Horal tam má zařízený takový noční klub nebo něco takového. Teďka tam se hnal cymbálovou muziku, jo? Teď se tam hrálo. Jak oni se bavili ti Angláni, jo? On nemalo chodit, ale on se snažil aspoň nějak na tom se pohybovat na tom parketu a co já vím co. Třeba tam byl chlap, ten neměl vůbec prsty. Jo? Nic, on tam dal gumu, potom dal žičku a už jel. Teďka oni dostávají ten oznak toho ginipiku jenom jeden. Když ho ztratí, konec. Jo? My jsme byli na obědě v Budějovicích pivovaře. A ta jedna člověče ztratila ten oznak. Tak se tam vrátila a náhodou ten oznak ještě tam byl. Já taky. Angličani nám dali ten veteránský oznak, jo? A tak já ho mám na tom saku a přijel jsem z Prahy a přijdu dom. Já nemám oznak. Já mám 2 teda, jo, oni tam přijeli Angličani, tam byli v hotelu na večeři, jo, a Horalovi a mně ten oznak dali. Pač to byli všecko od letectva lidí. Takže nám dali a potom nám dávali Angličani na britském vyslanectví oznaky
Tak já jsem měl dva. A ten jeden jsem starý, jsem byl tak nešťastný. Já jsem všecko prohledal, jo. Já do ráno dolů pro noviny a mně spadl tady na chodbě ten oznak a někdo ho vzal, dal ho na ten parapet tady dole. Ježíš, já jsem byl tak rád. Ten malinký označek jenom, jo. Takové malinké označky. Jo, tak, tak, tak. To je ten veteránský. To vždycky, když nemáme uniformy měkké nebo bez, tak máme takový blazer, jo? A Angličani prostě nám do roku 2006 dávali peníze každý rok, jo? A ten se to vyplácel prostě, tak mě dovezl knoflíky tady. A já jsem ten jeden knoflík ztratil. Ne, to jsem ztratil tady, ty malý. Tak potom jsem říkal Horalovi, poslouchej, ty jezdí do Anglie, kup tam knoflíky, jo? Tak koupil knoflíky a tak mě je dal, říkám, co to stojí? Nic. Je všecko. To jsou RAF, originál RAF knoflíky. Jo. Je to made in Prosím? England. No já se koukám, jestli jsou vyrobený, jestli jsou Jo, vyrobený v Anglii. no jo, to je v Anglii. No, dneska už to není tak jistý. Není dneska dělám všecko v Číně. Všecko v Číně. No ale těch bylo víc, ne? Nebo nebylo? Nebylo jich Ne, těch? nebylo, to bylo všecko. Kolik nás tady, já nevím, já jsem to nespočítal ani. 2, 4, 6, 8, 10. Ještě jednou, 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. To bylo vždycky kolem dvacítky. Ta Peruč měla? Prosím? No, Squadrona byla jo. 12 mašin. Jo. 12 mašin to byla Squadrona. A Hartmann zemřel. To jsme byli na pohřbu mu, to byl taky zážitek jeden. Tady je Hartmann. Hartmann zemřel 7.4.2006. Tak to jsme tam byli na pohřbu s Horalem. A pohřeb byl v nějaké takové malé osadě Sousy, se to jmenovalo. Kde to bylo? V Anglii. Jo, v Anglii. V Anglii. Jo. To bylo blízko Southamptonu. Jo. Až my jsme jeli taxíkem z Londýna. Z letiště taxíkem jsme jeli do Southamptonu a tam jsme byli, oni tam mají muzeum o vylodění, jo. A my jsme tam přišli a on se na nás dívá a říká, vy jste veteráni, že? Jo. Tak vy to máte zadarmo tady. A největší gól byl ten, že Horal koupil letenky, jo. My jsme přišli v 6 hodin ráno na letiště. A Horal jí dal letenky, on říká, to bylo ten let byl zrušen. No, to je teda moc vert. Tak nakonec teda nám to zařídil tam jeden známý zase, který přijel na to letiště, on o tom věděl a zařídil nám to z British Airways, že jsme letěli, jo. A Horal jí říká, tak ten let zrušte, jako. A ona ta kráva zrušila oba dva lety, i ten zpáteční.
My jsme přijeli do Londýna na Heathrow a Horal jim dal letenky a říká, jo, vy máte sice letenky, ale vy nemáte místo v letadle. Říkáme, no to je, tak teď jsme se s nima dohadoval, Horal teda se s nima dohadoval půl hodiny a kde si říká, no my jsme to nezavinili, to zavinili vaši tady toto, ne? A tak nakonec říká, přijďte o 8:30, a když tam bude místo, říkám, tam bude místa dost. Samozřejmě, že tam bylo místo. My jsme šli o 8:30 a tam bylo místa dost, takže jsme letěli potom. No, kdybyste se nedostali, jak byste nestihli ten pohřeb, nebo? Prosím? To byste se nedostali včas na ten pohřeb. Ne, kdybyste... když ten let byl ráno zrušený, jo, protože to bylo někdy, ten pohřeb byl někdy po obědě. Protože my jsme ještě v tom Southamptonu obědvali a pak jsme teprve jeli taxíkem a pak oni nás odvezli zpátky. Jsme jeli zase s druhým, tak my jsme mysleli, že ten taxík, co nás vezl tam, že nás poveze zpátky, říkal, ne, ne, to pojede druhý. Takže jsme jeli zpátky na to Heathrow a odletěli jsme do té Prahy, takže jsme to jakž tak zvládli.